hodně věnovali. Dali tam světla, nasvítili to, takže celou dobu nám to svítilo, aby nás bylo úplně dobře vidět na tom YouTube. A přednáška se týkala právě toho tématu jako dnes, tedy osudu. A skutečně osud zapracoval, takže tam nějaká karta selhala a žádný záznam z toho není. 3 hodiny do nás prali prostě světlem. A potom teda se ukázalo, že to prostě zaznamenají není. Tak možná to dopadne dneska podobně, že osud, toho se dneska dotkneme, osud nelze obelstit. To prostě, věřím tomu, že nejsem jediný doma tuhle zkušenost. Tak co, už jsi připraven? Jsem připraven. Zhostit ses. Jsem připraven. No, já jsem si tak říkal, když jsme sem přijížděli, jaký mají ty lidi, co tady bydlí, štěstí, protože ta krajina mě opravdu uchvátila. A okamžitě jsem si začal číst o Šumperku, co je to vlastně za zajímavé město. První, co mě jako napadlo, samo o sobě, že ten název je vlastně kouzelný, ještě než jsem se ponořil do Wikipedie, protože ten Šumperk, hned mě napadlo, že on je to vlastně šperk, a s tím umem uprostřed ještě do toho někdo vložil ten um. A ten šperk mě tady připadá dobrý. Protože ty názvy jsou často tvořený takovou tou intuicí lidskou, že jo, lidi, kteří tady bydlí, tak to nějak nazývají. A přesto, že to byl vlastně moravský Schönberg, že jo, jako pěkný kopec, kdysi se to jmenovalo, tak pak z toho Schönberg vzniklo Šumperk, což mi připadá vtipný, protože to je mnohem hezčí než nějaký Schönberg. A dobrá byla zmínka v té Wikipedii taky o tom, že od 13. století, kdy se město založilo a podobně se různě střídali takový ti pánové, bylo velmi zajímavý, kdo tady všechno byl, ale poté někdy v 15. 16. století to tady ovládli žerotinové a když se potom pohádali s měšťanama, tak ti měšťané je nakonec dokázali odsud jako vystrnadit. Ti se přestěhovali definitivně do Velkých Losin, už vás tady neobtěžovali, nebo vaše pradědy a pradědičky a já nevím koho, babičky. A vtipný je, že tam je potom poznámka. Následující krátké období svobody a prosperity bylo ukončeno až bitvou na Bílé hoře v listopadu 1620. Mě to hrozně pobavilo, protože jsem si uvědomil, jak vlastně to tady ti Češi mají, ono tady bylo totiž v době prosperity v 18. století a podobně najednou 20 nebo víc ještě textilek výborných, lidi neuvěřitelným způsobem tvořili a já jsem si právě uvědomil, jak ta Wikipedie to zmínila, jenom vyhnali někoho pryč a byla chvilka klidu a ty Češi hned už začali prosperovat zase a už to zase rozjeli, už jim zase bylo dobře. Tak jsem si říkal, co to je za zvláštní osud, jak to tady máme, že když nás někdo chvilku nechá bejt, tak začínáme fungovat, že jo. Pak nám zase někdo kletne na krk na nějakou dobu. No, je to krásný. Je to krásně tvořivá tady ta kotlina celá česká, moravská. Je to úžasná věc, jak jako jezdíme, tak si uvědomuji, jak krásný ty kraje jsou. Pochopitelně, vy když to tady vidíte, tak když tady žijete, tak to už tak jako úplně není vidět asi. Vodu máte hrozně dobrou, i kohoutkovou. Je to úžasný. A ještě jsme se navíc podívali do té, my jsme byli na světě dneska, na té sauně nahoře nad kinem. To je teda zázrak. To je fakt jako nádhera. Nádherný místa, komín starý, cihlovej, krásný. Zachovaný všechno tady, jak to tady. No, ty nádherné věci tady jsou. No, abych vlastně se dostal k tomu, proč tady vlastně zahajuju tu přednášku. V podstatě víc a víc lidí chce, když se mnou mluví po přednášce, abych promluvil vždycky konkrétně o nějaké knize víc, trošičku. Druzí zase říkají, nemluvte tak konkrétně, řekněte od každé něco. Dneska to je úplně jednoduché. Jestli máte zájem o knihy, tak dneska máte dost smůlu, protože mrzí mě to, vzal jsem mraky knížek, ale to, co se stalo včera v Boskovicích, to nemá obdobu. Lidi prostě vytvořili nekonečnou frontu a vykupovali, co šlo, takže já tady mám asi 8 knih, prostě z toho obrovského mračna, co jsme měli. Ale nějaký knihy tady jsou, ale předpokládám, že vy tady stejně tu moudrost čerpáte víc z přírody než z knih, takže občas někdo možná třeba do knihovny, že bychom jich pár kousků dali, vy si to půjčíte. Kdo by přesto měl neodolatelný zájem o to, aby tu knihu dostal, tak já vám ji, to vám tady musím jenom slíbit, že
že vám ji vlastně, jakmile se tady upíšete, tak my vám ji rovnou pošlem a bez poštovního a tak dále jako dárek, abyste jako nebyli bití na tom, že jsem hloupý a nevzal jsem toho ještě víc. Já jsem právě na spoustě videí demonizoval knihu Psychologie souhlasu kdysi. A já jsem si teď říkal právě už párkrát na přednášce, jsem si říkal, že ji budu rehabilitovat, protože Den svatého Ignora jsem vychválil hodněkrát. Já to přece jenom ukážu pro ty, kteří vlastně úplně nevědějí. Fialová krásná kniha a mně se hrozně líbí, jak ona vznikala dlouhou dobu, jak těch 13 let zrála a jak tam na prvním vydání bylo napsáno, že to je léčivý román aneb cvičebnice moderního člověka v utrpení. Protože v tom roce 2008, když vyšla, tak skutečně spousta lidí jako trpěla, včetně mě, v nějakých vztazích zajímavých, jako jak si to prostě naordinovali a nedokázali se z toho dostat ven. A ta kniha mě osobně pomohla postupně poznávat ty zákoutí moje, jo? Ty, takový ty aspekty v tom uvnitř, který vlastně normálně za běžných okolností psychologií nedotčeni promítáme do těch druhých, že jo? Takže to všechno vidíte na těch ostatních, tam je to jednoduchý a u sebe to nevidíme. U té knihy jsem postupně pěrně upozornil na to, že mám poměrně dost společného s tím Titánem, o kterým tam krásně píše. Já jsem si říkal, co tak s ním mám společného, a pak jsem si uvědomil, že tahám prostě svazek klíčů, který měl asi 3 kila, což je typický pro tyhle ty šílence, kteří právě mají všechno, chtějí mít všechno jakoby pod kontrolou, že jo? Takže to jsem se taky s tím musel popasovat nějak. No a tak dále. Takže ten Den svatého Ignora jako román, který když se dočkal druhého vydání, tak potom Pierre říká, ale už to budeme muset trošičku poopravit a na té obálce už je Ignorovo patero, kdy ten Ignor vlastně, protože se taky trošičku napojoval na tu skutečnost, jo? Nechci ani říkat ani vesmír, ani božství, ani všechny tyhle ty nesmysly, kterýma to máme nějak zatížený, ale prostě se už začal vnímat, co se opravdu děje a najednou prostě ho napadlo takový patero krásný, takový to, nevím, jestli to znáte, ale já to radši řeknu, kdy to první přikázání je, nemusíš-li běžet, jdi. Pro spoustu lidí už tohle to je taková terapie, že mají na několik let práci. Už dál ani nemusíte číst, už si to ani nekupujte, nic víc nepotřebujete, takhle si to přijďte přečíst, stačí. Jsou lidi, kteří se za 10 let, co se toho trošku víc všímám, se stejně jako nespomalili. A když tak o milimetr. Druhý bod. Nemusíš-li jít, stůj. Tak když nevím, pokud nemusím někam jít a nevím kam jít, nic mě tam nepudí, je lepší stát, než jít blbým směrem, že jo? Zas teda na druhou stranu, jak kdy, jo? Z některý lidi stojí 20 let a čekají, až budou opravdu ale si jistí, kterým směrem to je. Tak to zase není ten případ úplně. Ale potom je, nemusíš-li stát, seď. To už ani nebudu komentovat. Tam si myslím, že už Ignor začal zacházet do takového toho už taoistického principu trošku. Čtvrté přikázání, nemusíš-li sedět, lež. To je krásný. To jsem si říkal, no tak to je pohoda. No ale co teď? Co teď? No a pátý přikázání, nemusíš-li bdít, spi. Leta mi to trvalo, než mi to došlo, že se normálně v klidu vyspat, spojit se svým nevědomím, pohroužit se fakt do sebe a nechat tady ten svět, ať se někam hrne, že nic neuteče. No už to vím tady, ale ještě to tělo pořád mám nastartovaný. No a právě Pierre říkal, a změň tam i ten podtitul, to znamená to, že to je léčivý román, jak pro koho, že jo? Můžete to přečíst jak nějakou omalovánku, ale můžete se taky do toho ponořit, můžete opravdu nějakým způsobem zkousnout to, co tam Pierre píše. Nepíše to vůbec lehce, proto vždycky varuju, často už varuju před tím. No a teď už se to jmenuje léčivý román pro dobře motivovaného čtenáře. Protože pokud se opravdu chcete nějakým způsobem poznat a nevadí vám, že tam uvidíte ty věci fakt vlastně hnusný, že? Protože když člověk se chová nějakým způsobem a neví, co dělá a má tam nějaký svoje temný zákoutí, no tak prostě to hnusný je a když to člověk uvidí, že jo? No, mohl bych povídat. Ale
jsem rád, že chyb, kterých se člověk dopouští, nevím, proč to tak nazýváme chyby, prostě konání, který právě v té nevědomosti jsem se dopustil vlastně na, ať na dospělých nebo na dětech, tak že už ho nemusím opakovat. Že vlastně díky té knize například se mě vybavili, to je totiž hodně zvláštní, tady si asi odbočím, nechtěl jsem o ní vůbec mluvit a tak si mě přitáhla. Začnete číst, začnete se dostavovat tam do těch, jako vtahovat vás to do toho děje, ale zároveň paralelně s tím mě pořád naskakujou moje příběhy. Kolikrát se ani nesouvisí přímo s tím konkrétním dějem, že? Většinou. A najednou ale uvidím sebe zvenku, jaký jsem vlastně jakoby surovec, jak jsem neomalený, jak jsem vlastně v té své představě, že já už to přece umím, já to zvládám, já tomu rozumím, jak se to dělá a jemu jenom poradím, já mu to vlastně vnutím, že jo, takový nutič často. Strašně, strašně. Proto dneska vím, že když docházelo doma k takovým jako fakt velkým potyčkám s bývalou ženou ohledně výchovy dětí, co se týče školy, tak vím dneska nechat to v klidu volně téct a být tím pevným záchytným bodem třeba pro to dítě, který přijde ze školy, tam ho v něčem tlačí, ale domů potřebuje připlout do toho bezpečného přístavu. Já nemůžu být prodloužená učitelčina ruka a tlouctí po hlavě taky, vidíš, co říkala učitelka, a jedu dál. To jsem si uvědomil například. A ve chvíli, kdy jsem se začal chovat líp ke svým dětem, tak v tu chvíli to potom začalo jít i k těm dospělým. Jde to hůř, protože to je jeden debil vedle druhého, že jo? Ale nakonec to jde. Takže ten román nakonec dostal takový podtitul, že to je léčivý román pro dobře motivovaného čtenáře. To je právě ten důvod, začnete číst, vylezou vám vaše myšlenky, vaše věci, že jo? Přečtete 2, 3, 4 odstavce, nevíte, kde jste, vracíte se zpátky a takhle pořád dokola. A takhle se tam, podle mě to napsal schválně proto, aby jsme se fakt jako museli rejpat v tom svým, že jo? A nejlepší je, že když to dočtete potom, tam je taky výborná jedna věc, jedna paní říkala, já jsem to začala číst takhle jako ke konci, jsem chtěla vědět, co se děje. A to vůbec nedává smysl. Jak to píše, to vůbec nenavazuje. No, to je kouzlo takový. Tam je totiž takový zvláštní kouzelný můstek jeden. No, takže vlastně ten Den svatého Ignora prostě přečtete ho poprvé a říkáte si, no tak to bylo něco, že jo. Už jsem z toho neměl aspoň strach, pak jsem ho odložil, že jo, protože byla cesta a tak dál. A začal jsem ho potom číst znovu, protože do té vany si beru vždycky intuitivně jednu z těch knih. A zajímavý bylo, že já jsem opravdu začal narážet na to, že tam jsou věci, které tam předtím nebyly, já jsem je tam neviděl, nebyly v žádných souvislostech, prostě vypadly celý pasáže. Per do dneška mě třeba říká, hele, díky, jak oni tam jo, spolu šli a to. A já třeba se chytám fakt mnohavě. Mám tam díry obrovský, přesto, že jsem přes ně prošel. Takhle funguje naše vnímání. Moje tedy. Ale já věřím tomu, že to máme podobný všichni v určitém směru. Teď to zhoustlo. Ono to bude o osudu, takže mám trošku za úkol to tady zahustit trošku. Že ten osud se s nikým přece nemazlí, že? No a jakmile vyšla ta kniha Psychologie souhlasu, tak já jsem před ní varoval, že je vlastně hrozná, je taková vlastně analytická, hrozně se u toho musí přemýšlet a tak dále a tak dále. Ale to jenom proto, že to byl vlastně můj dojem, že jo. Čím víc se do ní ponořuju a čím víc si s ní tykám s tou knihou, tak zjišťuju, že taková ta strašidelná věta, že to je Psychologie souhlasu a podtitul Hlubinná studie o bytostném sjednocení, což je strašná věta. Ví někdo o tom, co to jako je? Máte pocit, že víte, co to je bytostné sjednocení? No, taky jsem takhle koukal jak blázen a dneska si myslím, že přes krajíček, že už začínám tušit, co tím chtěl básník říci. Protože podle mě jsme tady fakt jako rozsekaný uvnitř, podle mě jsme fakt rozházený, věnujeme pozornost všemu možnému někde, někomu, něčemu, ale věnovat pozornost sobě, sklidnit se, to sklidnění totiž přichází jako druhý krok toho, když začneme fakt se zajímat o to, co děláme, jak to funguje. No a ta Psychologie souhlasu je totiž kouzelná v tom, že není psaná žádným brutálním způsobem, kdy vás máchá někdo v ezoterice, ale úplně v klidu vám tam napíše, že prostě pracovat s aurou je normální, protože aura je součástí každého člověka. Cítíme ji, že jo?
vnímáme pohled zezadu, někdo nám je příjemný, někdo ne, když nám někdo vstoupí do aury, cítíme to jako nepříjemnost. A přitom vlastně ještě se nic nestalo, jenom jsme blízko, že jo? Takže něco tady je, říkejme tomu jakkoliv. A on s tím normálně pracuje a najednou zjistíte, že ty pojmy jsou běžný. No, ale pak si vezme do ruky nějaký slovíčka, archaický, což mě strašně baví, protože vytahuje slova, u kterých já si je musím poznačit, abych se ho zeptal, jestli to je vůbec normální, a ono jo. Takže zjistím, že existují slova, které už jsou dávno u nás v češtině zapomenutý. To znamená, jak jsem říkal už několikrát a zopakuju to znovu, je to konečně materiál opravdu pro chlapy, ne že by teda Ver svatýho Ignora nebyl. Protože to je román, který psal chlap, hlavní hrdinové jsou čtyři chlapy, protože Pierre říkal, mohl bych to napsat to samý o ženách, ale když nejsem žena, jak to mám, takže se čeká na ženu, která napíše takový zrcadlo o ženy, třeba od ženy, nevím. Nicméně ženy, které tohleto přečetly, řekly úžasný. Takže já nevím, jak to píše, jestli to je oboj pohlavní, nevím. Ale ta psychologie souhlasu třeba mě zaujala tím, že pokud si dokáže přečíst na Slovensku někde prostě mezi lesama v nějakým městečku, což oceňuju, že vlastně vůbec má chuť se dobít k této knize někdo, a je to ředitel školy a tu knížku si přečte a říká, já jsem najednou pochopil, že má smysl domácí vzdělávání, tak to tam rozhodil mezi ty lidi. A jestli ve chvíli, kdy ten ředitel přijde s tím, že to je vlastně otevřená cesta a kdo chce, ať může, že může, tak to není 2, 3, 4 žáci ze školy. On říkal dneska, že jich mají víc žáků doma než ve škole, že to tam je probraný už v té škole, ale pak je víc času na ty, kteří tam chtějí být. Tak si vemte, když to takhle zatřese s učitelem, tak to bych nekupoval, takovouhle knížku právě. S ředitelem dokonce ještě. No, takže tohleto ta psychologie souhlasu může klidně udělat, protože myslím si, že v dnešní době, kdy těch bludů koluje strašně moc, Pierre vždycky upozorňuje na takový ty samozvaný nějaký chytráky, kteří hlásají něco, co už je opravdu jasný, no tak tady se jenom rozebírá skutečnost a já jsem si uvědomil, když jsem právě sem přijížděl, jak je strašně důležitý neulítávat pořád jenom někde v nějaký budoucnosti a co by jak někde mohlo, to já rád dělám. Já to totiž tak mám, jo? Že by se mi líbilo, kdyby už to bylo jako všechno tady, že by ty blbci nikde nebyli moc a že by to tak jako fungovalo samo, že by nikdo neházel klacky pod nohy, bylo by to období té prosperity. Takže když se necháme postavit těma nohama na zem, což právě ty Pierrovy přednášky si myslím, že jsou v tomhletom kouzelný, že se v tom leckdo najde, uvidí to řešení, tak jestliže v tomhletom pomůže přednáška, která trvá 2 hodiny, třeba necelý, a přesto dokáže lidi naladit, no tak mám radost z toho, že když si člověk koupí knihu, tak s ní může být hodiny a hodiny a může se vlastně do tohoto stavu postupně dostávat, že? Protože to se nestane jen tak. Takže bych vám chtěl popřát, aby se vám tady dobře ladilo na Pierra, aby vám to co nejdýl vydrželo, protože ten stav, do kterého se tady dostaneme díky jeho vyprávění o osudu, si myslím, že leckoho může překvapit a těším se spolu s váma na přednášku. Děkuju za pozornost. Tak, co? Dobrý. Tak dobrý večer, já bych teda zkusil se nějakým způsobem chopit tématu osud. Co to vlastně je osud? Jestli to vůbec je. Slýcháme to často. A nevím, jestli vždycky víme přesně, jako co máme na mysli. Jo. Já mám hrozně rád vždycky, když mi lidi vyprávějí o tom, že mají špatnou karmu. Nemyslím jako doma, že jim to neohřívá vodu. Ale vždycky si představuju, kdyby ten člověk, který tak zaníceně hovoří o tom, že má špatnou karmu, kdyby se stejnou zaníceností říkal, že má špatnou povahu. Neboť karma a povaha je prakticky totéž. Ale jako v klidu mluvíme o špatné karmě. Hůř už se nám hovoří o špatné povaze. Nemáme to rádi. Radši to přejmenujeme. A dokonce velmi často ještě zaměňujeme karmu a osud.
jakoby to bylo totéž. To víte, to je karmický, s tím se nedá nic dělat. No jasně, je to možný, je to možný. Ráno jsem byl v sauně, tam chodí jeden pán, který taky píše knihy. A se tak jako občas hovoříme v té potírně. A on mi najednou říká, vy toltéci věříte na minulé životy. Já jsem říkal, jak jste přišel na to, že jsem toltek. No, hrajete tu představení, ne? Za ty toltéky. Říkám, no tak záleží, jak to berete. Jo. Ano, hrajeme představení, které vychází z toltecké moudrosti, ale za toltéka jsem se nepovažoval. Snad pouze, pokud by se to bralo jako, že toltek je nějaký člověk, který ho zajímá ta moudrost, jo, tak to jo, to bych asi taky s tím toltékem jako chápal, že bych mohl s ním mít nějakou souvislost, protože moudrost mám rád. Zdá se mi, že je to takový jako dobrý doplněk blbosti. Blbosti je vše poměrně dost. Moudrost jí pořád ustupuje, protože je moudrá. Blbost mezi tím zaplavuje svět. A moudrost tak jako sublimuje. A zdá se mi, že zase na druhou stranu mít rád moudrost je snad ší, než mít rád blbost, že jo? To je pravda. Tak takhle jsem mu to jako řekl, že se nepovažuji za toltéka, ale že moudrost mám rád. A on říkal, no, teď jste mě úplně zmát, protože... Takže myslíte teda, jsou ty minulý životy, nebo nejsou minulý životy? Já jsem říkal, no já nevím, tak asi jsou třeba pro někoho, že jo, pro někoho zase třeba nejsou. Jako, to ví asi pán Bůh, jako jak to vlastně je. No ne, protože já jsem, víte co, já když jsem přijel do té Francie, tak já jsem tam cítil takovou spřízněnost, jako tam a speciálně v jednom městě, a teď jsem si tam přečet, že tam žil tenhle ten chlap. Ale tenhle ten chlap, víte, já si myslím, že já mám rád takový typ žen, víte, určitý. A to je zase v tom Španělsku, tenhle ten typ těch žen, ale to byla vlastně žena tady tohoto chlapa. A já, když jsem si studoval ten jeho životopis, já jsem se tam našel, já si myslím, že to jsem byl já v tom minulém životě. Takže jako, mně to přijde, že to tak je, jako, že se sem člověk vrací prostě, jo. Já jsem ho tak jako vyslel a říkal jsem mu, no jasně, že se sem člověk asi vrací. Už zjistili i věci v Americe, že se sem člověk vrací. Ale těžký je dostat se odsud. Rozumíte? To řekl už Buddha. Není tak těžký tady být jako chycený v té pasti, jako toho... těch ulpení a té karmy právě, jo? Tím se k tomu musí dostat. Ale to víte, když se chcete dostat odsud pryč, tak to se s tou karmou musíte asi nějak vypořádat, že jo? A teď, čem teda je karma a osud? Buď to též, anebo něco jiného. Já bych asi v první řadě chtěl zdůraznit, že pro mě to je něco zcela jiného. Myslím si, že osud je pravá příčina toho, proč se člověk zrodil. Je to jeho jaksi poslání, nebo pravý záměr. Jo. Skoro bych řekl, že já mám takovou představu, že když se člověk třeba chce narodit, takže jedná s úředníkem, ale že ten úředník, který je kompetentní, jo, protože se bavíme teďka o tom, že jsme někde v prostoru, ve kterým se nedá lhát, takže nemůže jako třeba zločinec pracovat na ministerstvu vnitra nebo takhle. Jo? To jako nejde. Tady to jde. Buddhisti měli krásný takový, přesně oni jsou taky, že jo, milovníci moudrosti, oni jako nikdy neměli nic proti budiš k ničemu. Jo, když někdo budiš k ničemu, jim to jako nevadilo. Ale, a vzali ho i do kláštera, jim mu dali najíst. Ale nenechávali ho ten klášter vést. Dali mu koště, zametej to tajlec na tom dvoře a pak si přijď na večeři. To je v pořádku. Ale vést klášter, to je jako nenapadlo je. Hele, mě už to koště nebaví, no, já bych dělal něco jiného. Tak, hele, teď umřel náš, jako tady tenhle ten, co to tady vedl, tak to vem místo něj. Jo, to se děje v Evropě dost často. Ale představme si, že na tom úřadu, na který přijdete, která jednat o tom zrození, že ten úředník je kompetentní. Jo, vím, že to je těžká představa, ale zkusme si to představit. A ten úředník se vás třeba zeptá, tak ty se chceš narodit? A proč? A vy řeknete, no... Já jsem to tam nějak nezvládl úplně a chtěl bych to zkusit lépe. Ještě jednou a lépe.
A úředník řekne, no počkej, tak se na to koukneme. Tak ty jsi to nezvlád, jako, ty jsi to hodně nezvlád. A ne jednou, ale tady to, jak to tak počítám, to je nesčetně krát. Jako, v podstatě by se tak dalo říct, že jako, zatím pokaždý jsi to tak jako vymňouk. A ty myslíš, že teďka to tak nebude? A mi řekne, já nevím, no tak... Fakt jako si myslím, že těm úplným debilitám už bych třeba nemusel uvěřit, jo? Třeba, že jsou ty nepřátelé a že se musí střílet. Naposledy si pamatuju, byste třeba řekli, jo, já jsem byl v té válce, seděl jsem v tom letadle, střílel jsem po těch nepřátelích, protože to byly hajzlové, hrozný hajzlové. No, pak teda najednou ta země se strašně rychle blížila a pak jsem se probral tady. Říkal jsem si, teda, tak oni vlastně byli taky jako já. Jsem si myslel, že jsou to nepřátelé. A oni si mysleli, že já jsem zase nepřítel, no, tak jsme po sobě stříleli. Že nám nikdo neřekl, že to tak není. A teď už to vím, řeknete tomu úředníkovi. A úředník řekne, jasně. Jenže ty projdeš tou bránou a zase na to zapomeneš. A pak se, a zase ti nabolíkujou nějaký pitomosti a ty podle toho budeš žít. No, takže takhle nějak můžete jednat s tím úředníkem. A v podstatě, nakonec se třeba domluvíte na tom, že vy máte nějaký záměr. Třeba já se naučím hrát dobře tenis. A lidi z toho budou mít radost. A úředník řekne, jo, houby, radost. Budeš to mít prachy, to budeš chtít, lidi ti to budou závidět a ty potom začneš vlastně být zase takovej ten jako bojovnej. A takhle se ti to zúží. No, tak jako, tak mi dejte tu šanci, ne? A to je ono. To je ten, představme si, že to je ten záměr. Takže sem člověk přichází vlastně s jakýmsi srdcem, s jakýmsi záměrem, který se netýká té socializace. Jo, socializace je vlastně sekundární jev, který je způsobený tím, že jsme tady ve 3D prostoru a potřebujeme se najíst, potřebujeme nebejt furt jako v dešti, protože jako na rozdíl od zvířat nějak jsme nezaregistrovali, že jsme nepromokaví. Zvířata to vědí, jo. V pohodě se pasou a tam prší. A my jsme nějak na to zapomněli, takže potřebujeme ty šaty, že jo, potřebujeme teplo, sucho, tohleto. A z toho vzniká vlastně ta potřeba. A ta potom sekundárně vlastně tvoří velmi složitý společenství, který vyžaduje od nás přizpůsobení. A to teda začneme dělat, začneme se přizpůsobovat. A zapomínáme na ten důvod, pro který jsme se narodili. Já mám hrozně rád jeden dokument, který je časosběrnej, kde je několik lidí sledovaných asi 30 nebo 40 let. Od útlýho věku. A ten režisér nedělá nic jiného, než že se jich ptá, co chceš dělat? A to malé dítě nepřemýšlí ani vteřinu. Já budu tohle, já budu tamhle to popelář, kosmonaut, tanečnice, prezident. To už je horší. Mě říkal známej, že byl v Bruselu a tam mu vyprávěli neuvěřitelnou historku, která se mi zdá, že je jako opravdu, to je opravdu děsivý a to se dostáváme k té karmě. Jakási paní dlouhodobě usilovala o to, aby v Bruselu získala práci jako sekretářka, teda dneska už se říká asistentka, že jo, nějakýho vysoce postaveného pohlavára, což se jí podařilo. A takže se nastěhovala do Bruselu a vedla svýho chlapce do školky. Poprvé. Ale to už byla seznámená s tím, jak to tam chodí. Tam je to prý rozkastovaný, takže ty úředníci jsou jakoby podle nějakých kritérií hodnocený. A nejlepší kritérium je 1A. 1A. Musíte být třída A a 1. Můžete být taky 2A. To už není tak dobrý. Taky můžete být 1B, ale to zase není dobrý jako 2A. Jo, prostě je to tak jako hezky zařízený, každý, aby věděl, co znamená, jaký je jeho klovací pořadí. Ona toho chlapečka vedla do té školky, on si tam zouval ty boty a vedle seděl jiný chlapeček. A ona se ho zeptala, čím chceš být? A on řekl, 1A. A ona řekla tomu svýmu chlapečkovi, obuj si ty botičky. Šla za tím svým šéfem a řekla mu, já dávám výpověď. Nechci, aby moje dítě vyrůstalo ve světě, kde malé děti touží být 1A. A ředitel jí řekl, aha, já vidím, že jste jako nějaká přepracovaná
Já vám navrhuju, vemte si tak rok placený volno. Promyslete to, meditujte, uvidíte, že za ten rok to uvidíte třeba jinak. A ona řekla, já nechci o tom vůbec přemýšlet. Já dávám výpověď, tady prostě nebudu. Tak já vám dám 2 roky toho placeného volna. V klidu si to promyslete. Nemusíte teď řešit nic. A ona řekla, ne, já prostě chci dát výpověď. A pointa tady tohoto příběhu je tak, že oni tam nemají know-how na výpověď. Tam nikdo nikdy nedával výpověď. Neuměli jako přijmout výpověď, protože to neznají, tuhletu situaci. Ale v tom časozběrném filmu, tam to bylo tak, že všichni ty děti bez přemýšlení říkali rovnou věci, které chtějí dělat. Pro který se totiž narodili. Jo? V určitém smyslu to malé dítě s tím má velmi intenzivní vztah. Ví to, proč se to dítě narodilo. Často si hraje nějaké hry, které se toho týkají. Jo, má určitý představy, určitý sny. Hned jako čte ten svět skrze to svoje, říkejme tomu třeba poslání. Jo. No a v tom filmu je to tak, že když už se těch dětí ptají třeba 14, tak to dítě řekne, no, jo, jako, a to není jednoduchý být kosmonaut. To musí člověk se hodně učit. Ve 24 řekne, no, já jsem jako prej, když jsem byl malej, tak jsem chtěl prej být kosmonaut, ale to je kravina, to nejde. A ve 40 už nemá žádnej sen, čím by si chtěl být. Tak já bych třeba chtěl vysadit ty antidepresiva, no. To je teďka jako i můj sen. Zvláštní posun. A já bych řekl, že na něm je vlastně patrná jedna věc, kterou bych chtěl zdůraznit, že ten osud vlastně postupně začne ustupovat té karmě. Proto to není totéž. Karma a osud není totéž. Karma je totiž vyježděná kolej, je to zvyk, který vznikal tak, jak to ten úředník asi v tom nebi, jak na to upozornil, vznikal těmi jednotlivými opakováními určitýho typu, já nevím, jestli se tomu dá říct chyba. Jo. Je to možná jednostrannost, je to nějaký zvyk, je to, jak říkám, je to vyjetá kolej. A je velmi obtížný, skoro bych řekl, že to je až na hranici nemožnosti, do té koleje znovu nevjet. Jo? Jelikož ona má svoji setrvačnost, má svoji realitu. A byť je neviditelná, přesto je ohromně vlastně jaksi přitažlivá, jo? Má svoji přitažlivost. Takže by bylo divný, kdyby člověk do té karmy jako nezajel. V podstatě by se dalo říct, že osud je právě to, co mu může pomáhat překonat tu karmu. Jestli to je trošičku srozumitelný. Protože v tom momentě totiž, ono je nesmírně zajímavý, že když člověk je čistě v karmickém třeba vztahu, anebo v nějaký karmické situaci, tak ona má tu zvláštní vlastnost, že vlastně nikam nevede. Karma je zvláštní tím, že se začne točit v kruhu, v mechanickém kruhu, ze kterého zdánlivě, myslím, že se to hezky slýchám to často i od svých klientů, když mi vylíčejí ten svůj život a pak řeknou, já jsem prostě v začarovaném kruhu. Takhle to je, tohle to takhle. A zase. Já jim někdy říkám, kdybyste náhodou nevěděli, jak na tom jste, zkuste si cvičně pozorovat něco, čemu pro sebe říkám 24-hodinovka. Sledujte sebe sami se zhora 24 hodin. A zkuste to vydržet nějakou dobu. Někdy už to dneska dělají i doktoři, jo, že dávají lidem nějaký takový, že je to jako sleduje. Nějaký chlapík, který si připadal, že je nemocný a vůbec neviděl žádný důvod, tak řekl, to je zvláštní. Já mám největší stres v noci, když spím. Můj tlak prostě lítá nahoru. Jako. Přes den jsem v klidu. Jdu spát a tlak prostě letí nahoru. Takže kdybychom si představili pomyslnou senzor, kterým sledujeme svoji 24 hodinovku, tak bychom mohli zjistit, v čem jsme vlastně zacyklení.
Jo, z těho zdánlivě jaksi nemůžeme vystoupit. A já mám hrozně rád ještě na speciálně Evropani, tohle to umějí skvěle. Řekl bych, že jsme možná jedni z největších mistrů toho vysvětlit, proč žiju ten nesmysl. Protože jako přijde ten člověk k tomu terapeutovi, terapeut řekne, to je zvláštní, ten váš život, jak ho popisujete. Kde je pro vás ta hodnota? Kde je pro vás ten smysl toho života? Ten důvod, proč ráno vstanete a začnete nějak prostě vyvíjet nějakou aktivitu. A je velmi zvláštní, že člověk sice připustí, že to smysl nemá, nebo že ho tam aspoň nevidí, že ten smysl tam vlastně nenachází. Přesto má perfektní vysvětlení. Například, no to víte, no. Hypotéka prostě jako už je taková. Mě to nenabíjí, energii mi to nedává, radost mi to nepřináší, dokonce ani vztahy v rodině se kvůli tomu nezlepšujou, ale máme kde bydlet. Bohužel teda doufáme, že nám vydrží to zdraví. To bychom totiž potom už tu hypotéku ani nemohli splácet. A tak máme skvělý vysvětlení. Skvělý vysvětlení, protože žijeme tak nějak nesmyslně. Ale vysvětlení je smysluplný, krásný, logický. A to je ta karma. Jo? To jsou ty zvyky. Nevím, jestli jste to někdy zažili. Divil bych se, kdybyste se toho ani nedotkli ve svém životě. Že skutečně máte dojem, že něco je tak jako neodvratný, tak nevyhnutelný. Tak já mám hrozně rád třeba debaty mezi muži a ženami. A mě to často vidět. Jo, jako, skoro bych řekl, že tam je to jako naprosto zjevný. No, že třeba ten muž, když mluví s tou svojí ženou, tak on vlastně hledá nějaké řešení. Zdá se mu, že žena předeskýrá nějaký problém. A on je zvyklý, když jako vidí problém, tak hledat jeho řešení. Ale ona mu nepředestírá problém kvůli hledání řešení. Ona to chce prostě s ním jenom sdílet. Proto ve chvíli, kdy on jí upozorní na tu možnost toho řešení, tak jí to rozčílí, že jo? Protože na to není zvědavá. A to se ho neptala. A teď ten terapeut řekne, to je zvláštní. Zkuste to nedělat. Jo? Zkuste to nedělat. Zkuste, tomu muži řekne, zkuste to sdílet s tou svojí ženou. A on řekne, jak jako sdílet? Jako, jako mu za ruku, takhle, on to povídá, vezmu za ruku. Jo? No? A nebo tý ženě řeknete, zkuste si představit, že ten muž to takhle má. Jako, že vy chcete sdílet a on chce řešit. To by totiž člověk překonával karmu. Jo? Tím by vystupoval z toho zvyku. Tím by vystupoval z té zajetý koleje. A proto tyhle síly svým způsobem udržují dost mocný napětí, ve kterém se dost těžko žije. Jde to ještě do té doby, dokud, řekněme, osud má latentní fázi. Jo? On nás často nechá bejt, často nám nechá klidně první polovinu života a nevstupuje do toho a nezasahuje do toho. Protože nás nechá najet si ty koleje, naučit se žít, naučit se nějak fungovat. Nechá nás tímhle způsobem vlastně jako se teda přizpůsobit. Teď jsem zrovna měl výbornou debatu s jednou klientkou, která říkala, víte, já jsem polovinu svého života strávila tím, že jsem se snažila zařadit do společnosti. Byla to strašná práce. Já teď jsem v té společnosti už zařazená. Což je teda fakt skvělý, akorát, že když jsem se konečně zařadila, tak mám dojem, že jsem to neměla nikdy dělat. Neměla jsem se vůbec zařazovat do společnosti. A já jsem si říkal, no nevím, jestli teďka vám to pomůže, ale další polovinu života strávíte tím, že se budete vyřazovat. Stejnou práci, kterou jste věnovala zařazování, musíte teď zase věnovat tomu vyřazování. A to je totiž ten moment, ve kterým ten osud se ozve. Jo, ve kterým se ten osud ozve. Ozve se to volání, to nějaký to vnitřní volání. Mám hrozně rád, jako vždycky, když to ten člověk řekne. Řekne, tehdy jsem si položil tu otázku, jako proč to dělám.
Jasně, protože mám hypotéku, protože moje žena má ráda tady to, protože chci, aby moje děti mohly studovat na této škole, protože bla, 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 bla. A nejhorší na tom je, že když se ozve osud, tak ta otázka už nemizí. Všechna vysvětlení, která jsme podali a která uspokojují možná náš intelekt, neuspokojují naše srdce. A to srdce se znovu zeptá, proč? A my můžeme zase zkoušet ty vysvětlení a to srdce znovu řekne, proč? Proč? Proč to děláš? Proč to dělám? Proč? To je ten okamžik, ve kterém se vlastně ozývá osud a teprve tehdy, myslím, začíná opravdový vnitřní boj. Skutečně ten jeden z nejtěžších bojů, protože je to vlastně boj, ve kterém je to zajímavý, jo, že ty přírodní národy mají neuvěřitelný náskok před náma, co se tady toho týče. Oni si ten smysl nenechali nikdy vzít. Oni se nikdy nepřizpůsobili tak, aby ztráceli sebe. Jo, proto já to často rád připomínám. Přírodní člověk má první a jediný vlastně jedinou obavu, a ta je pro něj skoro až obsedantní, ze ztráty duše. On permanentně cítí, že jeho duše je ohrožená. Proto ku podivu s tou duší má kontakt. My tak nějak si myslíme, že duše buď neexistuje vůbec, jo? To je dobrá obrana, dobrá ochrana. A nebo když už připouštíme, že duše existuje, tak prostě se nám zdá, že jako taková tak základní hygiena, to, že člověk vlastně se řídí nějakýma normama, že tu duši dostatečně ochrání. A přitom tím se právě ztrácí. Takže jestliže se člověku stane, že někde v polovině svého života, horší je, že dneska se to stává 20-letým lidem, jo. To si myslím, že ty změny jsou teda neuvěřitelné. Dřív to byla výsada lidí mezi 40. a 50. rokem. Jo, tato krize, ta hodnotová. Jestliže toto zažívá člověk ve 20, nevím, jak na to může být připravený. Jo, jako čím disponuje vlastně, aby odpověděl tomu volání té svojí duše. V každém případě se potom dostáváme do střetu, který je za A velmi nepříjemný, kterýmu se samozřejmě můžeme vyhýbat a tím posilovat karmu, pochopitelně, to znamená vlastně dostávat se zpátky do těch bludných kruhů, a nebo začít vlastně posilovat to srdce, ten osud, to volání, který má zprvu velmi nepříjemný charakter, protože za A není normální, skoro nikdy není normální. Neodpovídá kritériím společnosti. Za B zdá se dokonce, že vydat se cestou naplňování tohoto poslání je, že by některým lidem se to stane, jo, jsou to takové zkraty a nejsou moc příjemný, že najednou zahodí všecko. Všecko zahodí. Všecko, co jsem dělal, všecko, co jsem do téhle doby dělal, je úplná blbost, takže to zahazuju a teď od teďka to budu dělat dobře. To je, myslím, jeden z nejnešťastnějších způsobů toho řešení. Pak bych řekl, že pokud připustím, že spolu teďka mluví dvě nějaké síly, síla zvyku a síla přítomnosti, jo, síla, která by mě vlastně vracela do té přítomnosti, pak projdu nějakým procesem, který bych označil jako krizi. A tehdy bych řekl, že se můžou projevovat osudové síly. Jestliže si představím, že jsem si načrtl jakousi životní cestu, tak bych jít tuto cestu, bych klidně, mi se líbí, co říká Jarda Dušek, on tomu říká ta osa, proto ten osud, jsou vlastně síly, které mě vracejí zpátky na tu osu. Jo, někdy velmi nepříjemné síly, někdy jsou takový komplikovaný. Ale v zásadě by se dalo říct, že ideální stav, který bychom asi všichni bychom ho asi chtěli dosáhnout, by byl ten moment, kdy nepodléhám karmickým zvyklostem, pohybuju se po ose své bytosti, to znamená, cítím se svobodný, naplněný a nějakým způsobem kreativní a moje nevědomí, tedy projevy osudu, se eliminují na minimum. Protože, jak řekl Sokrates, on definoval ten stav štěstí jako eudaimonion, to znamená ten stav, ve kterém daimonion nic neříká, mlčí. Jo? Protože nemá co jako poznamenat.
Tam se ještě vychází z toho, že to mlčení znamená souhlas. Ještě nezavedli občanský zákoník, ten novej. Musíme sem pustit trochu víc vzduchu. Je tady umřen. To je taková věc jako banální vzduch, že jo, vidět to není. Přitom se docela rychle ukáže, když to jako chybí. To je pravda. Chtěl bych ještě, to znamená, doufám, že já jsem aspoň trochu vysvětlil, co mám na mysli, jo? Když jakoby rozlišuju tady ty dvě síly, tu sílu karmickou a tu sílu osudovou. Samozřejmě, že vznikají vždycky otázky, jak člověk s tím osudem naváže kontakt. Co to teda jako je? My jsme takový zvláštním způsobem, asi bych řekl, omezený. Protože já velmi často slyším od svých klientů, když už teda se dostaneme do téhle fáze, že to ten člověk nahlídne a že s tím dokonce i souhlasí, jo? Že mu to přijde, aha, na tom něco je, to by mohlo být zajímavé. Mohlo by to i řešit jako moje problémy například. Tak vždycky dřív nebo později položí strašně zajímavou otázku. Jak to mám dělat? Já třeba řeknu, no víte, to je zvláštní, jak ta vaše mysl vás ovládá. Bylo by dobrý, kdybyste se s tou myslí trochu méně identifikoval. A je to zvláštní. Vždycky ta první odpověď, tady jakoby z toho srdce. A ten člověk řekne, to je pravda, jak to říkáte. Jo, jo. A já si říkám, raz, dva, tři. Ale jak? Jak to mám dělat? Dejte mi návod. Návod k použití. A mně se zdá, že v tomhletom ten tole má pravdu, když říká, kdo se ptá, jak? Já už na to mám takovou odpověď, jo? Lec, kdo ji pochopí. Říkám, když budete držet v ruce rozhavený poleno, poběžíte za mnou, abyste se ptali, jak ho máte zahodit? Asi ne, že? Tohle je úplně stejná situace. Špatně se to přijímá. To je přece jasný, poleno zahodím, ne? Má ta mysl, no, jak? Je to zvláštní, jo. Tam v nás právě působí ta, někdo tomu říká ego, někdo mysl, to je jedno, jak tomu vlastně budeme říkat. Ale v zásadě jsou to ty setrvační síly, který nechtějí tak snadno pustit z ruky to, co už tam mají, ne? Mají dobrýho otroka, mají někoho, koho slušně jako vlastně můžou vysávat, docela dobře jako tu energii poskytuje, hodně se rozčiluje nad blbostma. Z toho dobrá energie. Mě vždycky fascinuje, že právě ty karmické síly, často bych řekl, že na rozdíl od těch osudových, se docela dobře živí negativní energií. Člověk si často říká, jako, proč se někdo tak rád rozčiluje? Proč někdo tak rád jako, se hněvá? Může to mít mnoho důvodů. Ale myslím si, že jeden z těch důvodů je ten, který taky popsal ten tole, že to emoční tělo se naučilo jíst negativní energii. A ono je živený tou negativní energii, takže vyvolává situace, ve které se negativní energie objevuje, tělo se nají těma negativníma emocema a je to v pohodě. Ono taky si občas říkám, když takhle pustíte nějaký ty kanálie, takhle běžejí z těch obrazovek, že je to strašně zajímavé, na co jsme si zvykli. Je to velice zvláštní. Jedna paní, která dělá reklamy, mi řekla, reklama je dobrá věc. Říkám, prosím tě, můžeš mi říct jednu jedinou věc, která je na reklamě dobrá. A uváděl jsem jí příklad, říkal jsem jí v Americe, když zaváděli televizi. Tak tehdejší ministr průmyslu řekl, že reklama v televizi je nemorální věc a nepatří tam. Řekl ministr průmyslu, americký ministr průmyslu v nějakém roce 50, kdy oni tam zaváděli tu televizi, toto ještě řekl. Zajímalo by mě, jak to vidí současný ministr průmyslu. Jo? Dost se to rychle mění, jako tyhle ty kategorické postoje. A ona mi řekla, reklama je kamarád. Reklama je tvůj kamarád a s kamarádem si taky vyměníš SMS-ku, ne? Aspoň jednu za den.
abyste věděli, že jste kamarádi, ne? Tak si to nějak jako potvrdíte, nějak si napíšete, jak se máš, co to je dneska hezký den, co, viděl jsi ten západ slunce? No, to je reklama. Je to kamarád, který jako se ti opakovaně vrací a upozorňuje tě na sebe. Já jsem jí říkal, ty, to je strašně zvláštní. Jako chápu to, když se tím živíš, že si musíš najít právě nějaký to vysvětlení. No. Ale já ti řeknu, jak to připadá mně. Mně to připadá tak, jako, že to je stejný. Když se dívám na nějakou věc, třeba tam dávají zrovna film, a člověk už se zakouká do toho filmu, to je taky výborný, že jo, najednou vás to začne zajímat. Zapomenete vlastně, že se koukáte na ten kanál. A přesně ve chvíli, kdy na to zapomenete, tak zesíleně vám tam prostě jde reklama, že jo. A já jsem jí říkal, zkus si představit, že s někým komunikuješ, rozhovor se prohlubuje, rozhovor začíná být zajímavý. A jenom ten člověk ti dá klici facky a pak se vrátíte k rozhovoru. To je reklama. To je faktické působení reklamy. Takhle to alespoň vnímám teda já. A myslím si, že je vždycky právě hrozně zajímavý, když se tady snažím upozornit na ty dvě energie, na tu energii toho osudu a na tu energii té karmy. No, ta karma by našla to vysvětlení. A to srdce, ta osudová síla řekne, a to nejde. To prostě nejde. Je to prostě nesmysl. A říkám to jenom jako příklad toho, na co na všechno jsme si vlastně postupně zvykli. Na co na všechno jsme postupně přivykli a jakousi salámovou metodou jsme zbavováni té autonomie. A co zbavování? No to ani takhle není, že jo? My ji takhle sami odevzdáváme. No my tam sami přijdeme, jako, prosím vás, šlo by to takhle nějak. Jako. No víte, nebude to jednoduchý, no. Ale tak možná by to šlo. Možná bychom to pro vás mohli udělat. Řekl bych, že pokud bychom si představili, že člověk si postupně v tomhle tom začne víc orientovat, jo, a chtěl jsem ještě říct, že samozřejmě, protože dopředu to člověk ví, že to nebude jednoduchý, i ten úředník ho na to upozorňuje, že zase bude zapomínat vlastně na to svoje poslání, na tu svoji cestu, že bude dostávat pomocníky. Bude dostávat pomocníky, řekněme, v tom ohledu, že za A. A mě se na to vždycky lidi ptají, když jako použiju termín synchronicita. Když se totiž projevuje nevědomí, jo? Já se tady snažím popsat, je jedna rovina toho úhlu pohledu, ale ta nejzajímavější rovina, který se lidi většinou vyhýbají, protože jim připadá, vlastně žijou, ale neumí si ji pojmenovat, je úroveň nevědomí. To znamená, řekněme tomu, že osud, jo, ta naše cesta, se nám permanentně připomíná v projevech nevědomí. A nevědomí je to, co je za, jo? Za hranicí našeho vědomí. Podle mě jedna z nejzajímavějších situací je takzvaná synchronicita. Taky se lidi často ptají, co to je synchronicita, protože se jim zdá, že ten termín je jako tajuplnej. Ale ve skutečnosti na něm není příliš mnoho tajuplnýho. Je to, co jsem tady naznačoval tou 24 hodinovkou. Kdybychom si vlastně zapnuli tu pozornost, abychom sledovali, jak působí náhody v našem životě, jo? Jak vlastně se pohybujeme tím prostorem a někoho potkáme, někoho nepotkáme, někdo nám zavolá, někam jdeme, ono to tam není, je to zavřený najednou, ale ku podivu prostě, jo, nemělo to být zavřený. A místo toho tendence děje se úplně jinudy. Jak je možný, že člověk, který, jak bych to řekl, třeba je na něco alergický, jo, například nesnáší čekání na úřadech ve frontách, tak přesně tyhle lidi řeknou, to je jako... Já tam přijdu a tam je vždycky fronta a ty lidi mi říkají, před 5 minutami tady nikdo nebyl. Najednou přišlo 6 lidí. Jo? To je synchronicita. To je něco, co nevymyslíte, proti čemu nemůžete vlastně ani těžko, nemůžete proti tomu nějak vzdorovat. Když, a to je právě třeba, když jsem říkal tenhle ten příklad, tak je to strašně zajímavý. Protože když jsem se bavil třeba zrovna s tímhle tím pánem, tak říkám, víte, zkuste si představit, že jste magnet, který k sobě přitahuje to, co vysílá. Jo, to znamená, to, co vlastně vysíláte, to k sobě přitahujete a to je synchronicita. Jo, to se projevuje tou synchronicitou. A on říká,
No, to je teda kravina, protože fronty já zrovna nesnáším a furt stojím ve frontách. No, tak to zkuste jenom otočit, že jo. No, jestli něco nesnášíte, tak to znamená, že k tomu máte velmi silný vztah. Jo, kdyby vám to bylo ukradený, jo, kdyby vám to vlastně bylo tak nějak jedno, tak je dost možný, že ta synchronicita se začne odvíjet jinudy. Jo, protože váš magnetismus začne prostě fungovat jinak. Takže já se domnívám, že jeden z velmi užitečných nástrojů a bodítek na to, aby člověk rozpoznával, protože ono je to někdy velmi komplikovaný, rozpoznat, kudy vede osud a kudy vede karma. Zejména ve vztazích, jo. Možná, že se tady teďka trošku zdržím, jo, těch vztahů, protože v nich jsme stejně všichni tak nějak jako, ať už chceme nebo nechceme. Někdo řekne, víte, tohle je osudový vztah, tohle je osudová žena. Někdo jiný už třeba použije termín, to je karmický vztah, protože už byl u někoho a ten mu to řekl. A mezi tím je právě ten rozdíl. Protože je to nesmírně zvláštní, že na začátku karmického vztahu je vždycky neuvěřitelný pocit právě důvěrný obeznámenosti s tím druhým člověkem. Skutečně máme velmi silný pocit, že se známe. Často je to pro nás vysvobozující zážitek. Říkáme si, no to je úžasný, konečně jsem potkal tu ten svůj doplněk, tu druhou, nebo toho druhýho. To je fantastický. A málo kdy v tom stavu, takovým té zamilovanosti, což je vlastně snížená příčetnost, psychologicky vzato, v tomto stavu málo kdy zachytáváme ty jemné zprávy, které rovnou říkají, že to je karmická věc. A že to skončí ve slepý ulici takhle proti zdi, jako, kterou nám bude reprezentovat ten druhý. My si zpočátku myslíme, že tyhle ty náznaky, které jsou tam hned, okamžitě tam jsou, že to jsou takový jako vlastně zábavný a vtipný jako věci. I se tomu ze začátku fakt smějeme. Říkáme si, že ona je taková ostrá. To je dobrý, jako fakt. Tam tato byla taková půjčka, kam jsem jí posadil, tam jsem jí našel. Tohle jako živá ženská, prostě. Energická. No a mluvte, a zeptejte se toho člověka za 5 let. Dead. Já už nemám klid ani na záchodě. Karma. Nevyhnutelně prostě, jo? Nevyhnutelně. Neboť já ještě občas těmhle těm, když nechci ty lidi úplně poplašit, tak jim třeba neříkám, že ten vztah je karmický, já tomu říkám pracovní. Jako práce ještě, lidi furt ještě nemají práci jako tak jako demonizovanou, i když malí děti občas říkají, že práce je obluda, která žere rodiče, zejména tatínky, že vždycky, když tatínek jde do práce, tak to dítě čeká, až se ten tatínek vrátí z práce. A když ho vidí, jak odchází do té práce, relativně jako zrestaurovaný, odpočinutý, nasmírnej, a vrací se úplně zničený, ubitý, prostě často velmi podrážděný, tak si to dítě říká, co to je asi ta práce? Co to je? Co to dělá s těma mýma rodičema? A teď ještě slyší maminku, tak maminka už taky bude chodit do práce. Dítě možná uklidní, že taky zase bude chodit ono do školy. Časem zjistí, že mezi školou a prací není asi až tak velký rozdíl. Takže občas se snažím těm lidem říct, víte, já si myslím, že ten váš vztah je spíš pracovní. Že je prostě pracovní. A vám nezbývá, než se té práce chopit. Jestliže například vy tady popisujete chování svojí ženy, tak popisujete chování člověka, který má jeden jediný úkol, aspoň takhle se to jeví, a to je narušit vaši integritu. Protože říkáte, že neuděláte nic, co by tu ženu nějak naplnilo nějakou spokojeností, víceméně jste stále terčem jejího kritického takového ostnu a to je 24 hodin denně. Co to vlastně znamená? Znamená to, že ta žena, nebo ta bytost, která je v ní, a to je vlastně, to je totiž potom,
A to teďka možná už bychom to mohli uvidět všichni. Když ta žena, nebo tato partnerka tohoto partnera zatlačí do té zdi, to znamená, že on je opravdu totálně pasivní, propadne typickému mužskému omylu, kterýmu propadáme, myslím, nenašel jsem ještě výjimku mezi mužema. Domníváme se, že budeme mít větší klid, když splníme té ženě všechno, o co ona projeví zájem. Není tomu tak. Praxe neukazuje, že by to navozovalo větší klid doma. Ani ta žena se neuklidňuje. A v podstatě ku podivu, často se žena velmi uklidní, když jí nějak jako rozvážně, laskavě nevyhovíme. Je to zvláštní, jo? Je v tom takovej jako... Jung někde to popisuje, jo? Že tam je takový instinktivní, určitě instinktivní vzorec, který říká asi toto. Žena, která projevuje zájem o muže, první, co udělá, se snaží ho vychýlit z rovnováhy. To je první, čím žena projevuje zájem o muže. Samozřejmě děje se to zcela podvědomě. Ona to, kdybyste jí to takhle řekli, tak se jí možná i dotknete. Taky s tím asi nebude souhlasit. Ale zajímavý je, že jestliže se jí podaří toho muže vychýlit z té rovnováhy, tak o něj ztrácí zájem. Asi to z toho důvodu, že si říká, no, ten moc nevydrží. A my potřebujeme toho ochránce, že jo? Potřebujeme toho, kdo nás nějak, jako, kdo nás nějak zabezpečí a zajistí. Takže naopak, když muž jako není, tak snadno vychylitelné z té rovnováhy, tak žena zájem posiluje a ještě víc ho vychyluje z té rovnováhy. A to je, jak říkám, to je to, co se začátku se tomu jako usmíváte a připadá vám to vtipný a zábavný a pak už vám to zase se zdá, že ten vtip už se neopakuje jako ani jednu, ani dvakrát, ani třikrát a opravdu už se mu fakt nemůžete ani smát. A toto, pokud vlastně není opuštěno, tento vzorec, tak to musí skončit v té slepý uličce. Nemůže to skončit jinde. Zatímco ten osud, ten by se mohl projevit tak, že právě vezmete rozum do hrsti a řeknete si, ta žena v podstatě dělá toto. Ano, ona vlastně vyvíjí tlak na moji integritu. Ona svým způsobem mě jakoby dezintegruje, respektive když budete vdělejší, tak si řeknete, ne, ona mě nedezintegruje. Já se nechávám dezintegrovat. Jo, to znamená, že už si zodpovědnost berete do svých rukou. Tam už kvalitativně jdete na jiný level. A potom můžete říct, proč já se vlastně nechávám dezintegrovat? A můžete dojít až na tu hlubinou, osudovou právě úroveň, z té karmické se dostanete k té osudové a řeknete si, to je od ní vlastně neobyčejně obětavý, že ona tímhle způsobem vlastně mi pořád pomáhá, abych se stal integrální bytostí. A pak poznáte, jestli vztah je osudový nebo karmický. Protože v tom momentě, kdy dojde ta zpráva, aspoň jednomu z těch dvou, jo, zázračný by bylo, kdyby jako se to dozvěděli oba najednou, o tom by se asi psalo ještě hodně tisíciletí. Jako o tom Romeovi a o té Julii, tak jestliže aspoň jeden z nich to pochopí, a představme si, že v tomto případě hypotetickým, který se tady líčíme, že teda ten muž to pochopil, úplně se uklidnil, je zcela integrován, žena může jako se stavět na hlavu a už to jako nezabírá. Jestliže ten vztah je karmický, tak v tomto případě končí. V tomto případě končí, neboť práce skončila. Alespoň jeden z nich už jako nejeví zájem o tuto hru. Proto to skončilo. Jestliže vztah je osudový, pak si ta žena řekne, no to je úžasný. Já už nemusím tohleto jako dělat. Už se můžu věnovat prostě jiným věcem. Zajímavějším, zábavnějším. Třeba rozvíjení dialogu nebo komunikace. Já už ho nemusím vůbec manipulovat, protože on je nemanipulovatelný. To já s ním můžu normálně prostě
To je parťák. Je to bytost. Úžasná věc. A podle toho to poznáte. To znamená, že ten karmický vztah, ten pracovní, se vlastně transformoval v ten osudový. A není nutno, ani představte si, kvůli tomu měnit partnera. Není to potřeba. Neboť často právě pokud ten message člověk jako nepochopil a nedošel k tomu, tak samozřejmě toho partnera bude měnit. Taky si všimněte, jak se vlastně v tomhletom ta společnost jakoby liberalizuje, ale ve skutečnosti se profanizuje a vlastně ta devalvace, ta inflace je běžná, jo? To znamená prostě narazil se na problém, tady ta partnerka je úplně jiná, tady ten partner je úplně jiný, tady ten byl takový jako tvrdý, takový mačovský, tady ten ne, ten takový hodný laskavý. Vždycky to mám hrozně rád, protože se ptám těch lidí, který znám, když mění ty partnery a třeba přijde jako ta žena a řekne, on je hrozně hodnej. A já si říkám, ty je tak, tak, to mě zajímá, do kolika bude teďka potřeba počítat, jako jo. Jeden rok, dva roky, tři roky, Tě, já bych chtěla chlapa. Jo, je to klasika prostě, jo? Takže vyměníme zase partnera, jo? Zase to bude jako něco jiného a zase narazíme vlastně na ten problém, protože si ho neseme sebou, jo? Ta karma nás nevyhnutelně vlastně k tomu znovu dovede. Jestliže, takže doufám, že jsem trošičku přiblížil, co myslím tou synchronicitou, jo? Co myslím tou synchronicitou, která je zdánlivě, já bych řekl, že ona je vlastně jedna z nejzajímavějších lekcí, protože je to něco, z čeho se jen tak nevyvážeme. Já mám rád ten příběh toho Jeffersona, Robinsona Jeffersona, že, který se snažil osvobodit od systému tím, že odešel k moři a tam si postavil kamennou věž a v ní bydlel a prostě komunikoval s mořem a s větrem a se sluncem. A ve chvíli, kdy už se připadal fakt, že je osvobozený, tak ho tam našel daňový výběrčí. A ten mu přišel říct, že jako takhle snadno se z toho nevyváže. Jo, že to takhle jednoduchý vlastně není. Jo, že tím, že něco odmítáme, se toho vlastně nezbavujeme. A právě naopak. Další, co je velmi zajímavý, řekl bych, zdroj informací, co se týče osudu, jsou sny. Jsou sny. Je to taky projev nevědomí, který ve chvíli, kdy mu začneme věnovat pozornost a začneme ho třeba i zkoumat a nějak studovat, tak můžeme uvidět, jo, určitý typy reakcí, určitý zvyky, určitý, jo, jsou třeba lidi, kteří vám řeknou, ano, já jsem začal sledovat svoje sny, sleduju je 2-3 roky a já říkám, který sny se vám nejvíc opakujou? A on řekne, já furt utíkám, furt se někde schovávám, furt někde k někam utíkám, furt jako, jsou to útěkový sny, něco mě pronásleduje a já utíkám. Neuvěřitelně zajímavá informace, že jo? Pro ego úplně banální, pro duši nesmírně hodnotná, protože pak můžeme začít zkoumat, v čem teda utíkám. Jako, jestliže se tohleto pořád děje ve snu, pak můžu začít pozorovat svoji synchronicitu a sledovat svoje útěkové tendence. A jestliže ty tendence překonám, pak jsem zase blíž naplnění osudu. Jo, pak jsem zase blíž naplnění osudu a najednou už se mi nezdají sny o útěku. Já jsem měl třeba 3 roky takovýhle sny. Nejdřív se mi zdálo, že je fakt dobrý naučit se jako dobře utíkat. Spíš mi bylo podezřelý, že další noc jsem zase znovu byl na útěku. Z toho, z čeho jsem předtím utek, tak z toho jsem zase byl. Zase jsem znovu musel utíkat. Tak jsem to přesně takhle začal dělat. A teď jsem jako zjišťoval svoje únikové mechanismy jako v realitě. A řekl takový příklad, jo, na který taky si myslím, že může být pro leckoho velmi, velmi dobře srozumitelný. Měl jsem ve škole přednášku, odcházel jsem po hodině a těšil jsem se na kafe. Vidím, jak se zezadu zvedá student a jde za mnou. Klasická situace prostě, každou zná každý učitel. Student jde, na něco se mě bude ptát. Nemohl se zeptat v té hodině, že jo? Teď se bude ptát, jako, když já bych mohl jít na kafe. To je situace úplně klasická. Protože já jsem mu neřekl, já se s vámi nechci teď bavit. Mohl jsem mu říct, výborná otázka, začneme s ní příští hodinu. Nebo, pojďte se mnou na kafe, probereme to tam. Nebo,
kašlu na kafe, soustředím se teďka na to, co přináší ten člověk. Neudělal jsem ani jedno z toho. Dál jsem tam, myslel jsem na to kafe, jeho jsem poslouchal na půl ucha, pak jsem si ani nemohl vzpomenout, na co se mě vlastně ptá. Nesmysl. Útěk. Útěk z té situace. A tak jsem si řekl, to je teda zajímavý, to by mě nenapadlo, že se takhle vlastně chovám. A po druhý v té situaci jsem si řekl, tady se mi rozsvítilo kontrolka, říkám si, tak počkej, jak já to teďka udělám? A říkám mu, to je výborná otázka, začneme s ní příští hodinu. No jenže, takhle snadno se z toho člověk nevykroutí. Já bych o tom nechtěl mluvit před týma. A zase sakra, ježišmarja, co s tím teďka? Rozumíte? Takhle se s tím dá pracovat. Takhle se s tím dá pracovat a vlastně vždycky budete v situaci, na kterou jste nebyli připravení, samozřejmě, ale do jisté míry můžete jednat vědoměji. Jo, a můžete tímto způsobem čistit tu situaci tak, abyste mohli v té přítomnosti být celý. A když se mi dařilo se tomu trochu přiblížit, zajímavé, jsou na tom zajímavé dvě věci. Za A, už nestrácíte tolik energie, nějaká už je taky vaše, zůstane vám, protože jednáte vlastně v souladu se sebou v tu chvíli. Nemusí to být takový, zase prostě zase už jako. Ne, už nemusíte tohle dětský v sobě pěstovat, můžete se zachovat jako trochu dospěleji v rámci té situace. A zajímavé bylo, že v těch snech se to taky objevilo. Protože asi po nějaký době, co jsem tímto způsobem se cepoval, moje přítelkyně na to má krásný slovo, říká, já jsem se napomenula. Já vždycky říkám, jak jsi tohle zvládla? Já jsem se napomenula. Úžasný. Tak já jsem se takhle napomínal a najednou to přineslo ten efekt, že ve snu zase utíkám, něco za mnou běží a já ke svýmu překvapení se zastavuji. Ta bytost se zastavuje, koukám na ní, taková divná bytost, stín klasický, není ho pořádně vidět. A já mu říkám, proč mě honíš? A on říká, protože utíkáš. Krystalický, průzračný, jednoduchý. Nemusíte o tom nějak spekulovat prostě. Takhle to je. Takže v těch snech, pokud člověk tímto způsobem může sledovat svoje karmické zvyklosti, takový ty mechanismy a tím světlem, je jak si jak by prosvěcovat a vlastně tím pádem relativizovat a už v nich tolik nebejt uvízlej, tak samozřejmě se zase dostává blíž k té podstatě. A já bych skoro řekl, že jestliže postupuji tímto způsobem, pak to znamená, že karma ztrácí ten vliv. Dokonce se může stát, že opravdu, když cítím to největší puzení do toho mechanismu, tak prostě najednou kolem toho přejdu bez zájmu. Prostě tomu tu pozornost nevěnu a hotovo, a jdu dál. A ještě bych k tomu chtěl říct poslední věc, než zahájíme nějakou diskuzi, že někdy si člověk představuje ten osud jako něco jako ohromného, jako něco velmi velkého, ale velmi velký můžou být projevy toho osudu, který se nás snaží vrátit na tu cestu. Jo, ty můžou být někdy opravdu velmi tvrdý. Ale ta sama věc, jestliže ji člověk začne realizovat, tak není ani tak velká, jako je spíš přirozená. Je docela normální a docela obyčejná. A myslím si, že na východě proto mají to úžasné rčení, nosím vodu a štípám dříví. Jak je to tajemné. Člověk by řekl, kde je v tom naplnění osudu? Kde je v tomhle naplnění osudu? Nosí vodu a štípá dříví. Ještě mu to přijde skvělý. By tak dělal něco pořádného. Třeba generálního ředitele. Abych nahradil generálního ředitele generálním ředitelem. Se mi líbilo, by to mělo těch dveřích. Ten generální. Takže ten člověk nosí vodu a štípá dříví. Zdá se mu to tajuplné, je tím naplňován. Jeho srdce je syceno. Nedělá žádný velký věci. Přesto se může stát, že jenom to, že se s ním setkáte a že takhle trošku jako na vás dýchne, to, že ten člověk je realizovaný, to, že ten člověk vlastně dělá to, co je v souladu s jeho cestou, je tak povznášející, že to úplně stačí.
nemusí vůbec kvůli tomu být ani mistr světa Amoleta, ani nemusí prostě vydělávat miliardy. Úplně v klidu je naplňován a sice obyčejným životem. A možná, že bych to ukončil jednou Jungovou větou, kterou mám nesmírně rád. Protože je to divný, že blázince jsou plný Janů Husů, Ježíšů Kristů, Jana z Arku se tam velmi často opakuje, Karel IV., to byste se divili, kolik jich máme. Proč tam není nějaký Jouda? Jouda tamhle z vesnice prostě. Jsem posedlý představu, že jsem Jouda z vesnice. Víte, nedovedete si představit, jaký to je být Kassandra. Víte, už tolik století. Nikdo to nechápe. A Jung říká, je to samozřejmě kompenzace. Je to kompenzace toho, že člověk si připadá vlastně hrozně nepatrný, respektive bych řekl bezcenný. Zdá se mu, že nemá žádnou hodnotu a v určitým smyslu má pravdu. Nejde o to, jestli má prestiž, ale jestli má hodnotu v tom duševním slova smyslu. Jo? Jestli jeho bankovky jsou krytý něčím, to, čím platí vlastně, jo? To, za co jako je považován. A proto asi se těm lidem děje to, že jak se sami sebe vlastně ponižujou vědomně, tak potom nevědomně se musí zase povýšit. Jo? Pravděpodobně to bude někde mezi tím, ta skutečná hodnota toho člověka. A on právě říká, a to už je méně známo, že právě ten člověk, který skutečně je výlučný, netouží po něčem jiném, než je obyčejnost. V tom je to vlastně hrozně zajímavý. S tím se mnohem méně setkáváme. Jo, to máme méně na očích, méně je to vidět. Je to prapor, kterým se méně mává. Jo, transparent, který málo kdo si vyvěsí do svého okna. Ale ve skutečnosti bych řekl, že ten člověk, který ten svůj osud realizuje a naplňuje ho, že skutečně potom ta obyčejnost je pro něj tím nejhlubším naplněním. Proto to tak může být, že nosí vodu, štípá dříví. Je to pro něj tajuplný a úžasný. A ne, že mu to stačí. Je to ohromný. Jo? Je toho možná i víc, než by jako potřeboval. Takže to je, snad jsem trošičku přiblížil to, o co jsem se tady snažil, a to, co se nepodařilo, můžeme zkusit doladit v debatě. To znamená, že by mě zajímalo, co buď na tom nebylo jasný, jo? Mohlo něco vám chybět, přišli jste s nějakou otázkou, která nebyla zodpovězena, nebo vám připadá něco jako úplně nesmysl. To bych se ani nedivil, že se bavíme o takovýchto věcech. Tímto způsobem. Takže pokud někdo to něco takového v sobě nosí, pak bude dobře, když buď položí otázku, nebo vznese nějaký protest. Já jsem jednou měl, než si to ještě promyslíte, já jsem jednou o podobných otázkách mluvil ve škole. Tam byla jedna taková studentka. Mně se vždycky líbily, já jsem hrozně na té škole učil, protože vždycky, když jsem měl první hodinu, tak jsem přesně věděl, na co se budou na konci té hodiny ptát. Zvedli se vždycky tak 4, 5. Ale otázka byla stejná. Z čeho budete nás zkoušet? A už jsem věděl teda, s kým bude ten problém. Jako to bylo jasné. A ještě jsem přiložil dokument, tak jsem řekl, já mám jediný kritérium a to je přítomnost ducha. To jsme se toho dozvěděli. A tohleta přesně, tohleta, tam se dělá. A já jsem něco právě mluvil o tom, co je normální a co není normální. A pozoroval jsem, jak v ní narůstá ten odpor, jo, vůči tomu, co tam říkám. A završil jsem to větou, kterou už ona dál už nebyla schopná bez komentáře právě to nějak snášet. A já jsem řekl, skutečný šílenství je ten stav, ve kterém člověk šetří na ledničku v domnění, že to zlepší jeho život.
A ona vykřikla: tohle si ale myslíte jenom vy! Tak má k tomu někdo něco? Ano. Jsem měla ve vlaku a ona, 40-50 let, přistoupila sem a zřejmě se znali a vrátila bych se k tomu osudový vztah. Bavili se asi na toto téma, on si postiskával, to byla ta osudová kdysi a ta živá, to bylo ono. A ona mu položila nějakou otázku, si neuvědomuji, a on říkal, víš, žena by měla muže vést a ne řídit. A já o té myšlence přemýšlím do teďka a přemýšlím vlastně, jak to myslel. Škoda, že první. On to řekl tak, tak uváženě, tak pohodově, byl to takový pohodář ten člověk, bylo, asi se znali ti dva lidé, ale nebyli partneři. A on řekl tak najednou ze sněhu vypadlo, to bylo moudro, ty to byli pro mě. Já vám řekl, žena by měla člověk, muže vést a ne řídit. A ne řídit. Já bych vám řekl, jak bych si to já přetlumočil. Protože za muže bych tady si troufal jako hovořit. Za ženy bych se netroufal hovořit, ale za muže aspoň trochu jo. Já si myslím totiž, že pro toho muže, jakoby žena je inspirací v tom momentě a v tom stavu, když vlastně on, jak bych to řekl, ona vlastně drží určitou vibraci, určitou úroveň, nemyslím tím úroveň ani společenskou, ani intelektuální, ani sociální, ale takovou jako, možná, že charakterová by tomu byla blízká. A vlastně ona mu nemusí, když ho chce totiž řídit, jo? Protože že on naráží na jeden archetyp, který je jasný. Když žena volí muže jako partnera, tak ona vidí jeho potenciál. Přítomnost toho partnera, tak jak ona ho vnímá, je spíše překážkou. A ta žena to jako zkousne, že on teďka teda ještě, ty zuby si ještě nezačal čistit a jako ty piva taky jich pije docela dost, ale jako potenciál, víte, ten je tam jiný. Jako, a ta žena ho vidí, ona ho vnímá a podle mě se v tom nemýlí. Málo kdy se žena zmýlí potenciálu, který vnímá v tom muži. Problém je potom ten, jak ho k tomu dovést. Právě, jo? A když ta žena ho řídí, tak to znamená, že mu začne říkat, hele, trenýrky si prostě budeš měnit 3x za týden. Já jsem zažil dokonce případ, který je fascinující, kdy ten muž nějak nejprve byl informován o tom, že i počurání si teda bude jako mejt ruce, což nedělal, to některý muži fakt nedělají. A ani nevím, jestli to v pravěku se dělalo, ale prostě vím, že nejsme v pravěku, já to chápu. Takže ten muž postupně na to přistupoval a zažil jsem situaci, kdy přišel ze záchoda, ona mu řekla, umyl jsi si ruce? Umyl. Mídlem? Mídlem. Ukaž. To je situace, kdy ta žena toho muže řídí a on se cítí za A ponižovaný a za B vlastně ta žena tím, že někoho ponižujete, tak taky vlastně ponižujete i sebe. Jo, jako trochu tam chybí vlastně ta jakási otevřenější prostor, otevřenější rovina. A z mýho pohledu ten muž se nechá vést, ale potřebuje k té ženě cítit vlastně něco jako respekt, minimálně respekt, raději úctu a raději vlastně ještě lásku k té bytosti. A proto vlastně, když mi moje přítelkyně řekne, já si jí ptám, jak si tohleto zvládla, a ona řekne, já jsem se napomenula, tak pro mě je to něco, co v pohodě roky budu zpracovávat, a nechám se tím inspirovat a nechám se tím vést. Zatímco, když mi řekne, teď se napomeň, to nebude fungovat. Jo, aspoň teda u mě ne, jo. Ale znám ještě víc mužů, u kterých to taky nefunguje.
A u toho, který jste ráno potkala, tak si myslím, že ten podle mě chtěl říct něco takového. A pak si myslím, že ještě je tam, ale to s tím totiž taky trochu souvisí. A ono někdy tyhle ty věci se nedaří v tom partnerství realizovat, protože máme, předpokládám, že ten druhý to má tak jako my. Což je nejhorší, jo? Že ženská si myslí, že ten chlap v podstatě uvažuje jako ženská a ten chlap si myslí, že ona v podstatě uvažuje jako chlap. Do jistý míry mají pravdu, ale na té nevědomé úrovni. Na té vědomí to tak určitě není. A jak jsem už řekl, žena si vybírá partnera na základě potenciálu, který z něj vnímá, intuitivně nahlíží a potom teda v lepším případě ho vede k tomu potenciálu. A dokonce i Jung píše, že když je tenhle ten vztah funkční, tak opravdu ten muž s tou ženou roste. Skutečně roste, což je fantastický. Pokud teda v té ženě nepřevládne ta matka. Jo? Když ona právě, jak říkám, zůstane i tou ženou, nejenom tou matkou. Ale proto bych, a zatímco muž to má právě naopak, muž si ženu vybírá tuhletu. On v ní nevidí žádný potenciál. On ji vidí takovou, jaká je, respektive jaká se mu jeví. A to on chce, proto se rozhodl. Proto muž bude zklamaný, když zjistí, že to není tak, jak se to jevilo. Moje máma, zkušená žena, už 80. nedávno řekla úžasnou větu, mluvili jsme o nějaký takovýhle vztahový peripetii a ona najednou tak z ní vypadla. To víš, no, žádná žena svoji magii nepředvede hned. Kdyby to řekl chlap, je to sprostá pomluva. Když to říká žena, raději tomu věřme. Takže tam bych řekl, že je ten, jo, že, jak říkám, muž je potom třeba zklamaný právě z toho, že to není tak, jak se mu to jevilo. Jo? Zjistí, že třeba to byla určitý, možná, že i ta žena tomu tak věřila, že ona je taková, je. A pak se teprve zjistí, že vlastně se to špatně jako, zase tam těch 24 hodin taky začne fungovat, jo? A různý situace a tak. Takže já bych řekl, že jestliže muž na konci dlouholetýho vztahu něco ocení na té ženě, takže on řekne, já jsem velice šťastný, že ona je stejná, jako když jsme se poznali. Zatímco žena, když tuhle větu řekne, tak jí myslí kriticky. Bohužel, zůstal si stejný, jako když jsme se poznali. Třeba bylo stejné, že to bylo jenom stejný, až za 50 let, když jsme se poznali. On mě tak neskutečně bojoval, že to prostě bylo super, kdyby to tak bylo, až by mě bude 60, 70. Uvidíte, no. A to ještě čas. Ale já netvrdím, že to takhle musí být ve všech případech. Ale mluvím o těch nejtypičtějších, to znamená o tom, co tam je někde jako skrytý. Jo? On si to může člověk jako vysvětlit lecjak. Ale velmi často toto bývá to jádro toho vztahu a bylo by i divný, kdyby to taky bylo. Může to být samozřejmě tak, že si ty roli lidi otočili. To, že on je víc ženou a ona je víc mužem a tak dále. V jednotlivých případech najdete prostě spoustu různých modifikací. Ale ten základ... Základ si myslím, že takový je. Já se zkusím zeptat, jak jste mluvil o těch snech. Vlastně, jak jste říkal, že když člověk utíká, tak vlastně trošku se bojí něčeho teda, proto. No a co si mám vysvětlit pod tím, když se mně zdají sny lítací, ale jsou toho strašně šťastná. Co teda? Víte co, já bych to nechtěl generalizovat, ale v zásadě i ten lítací sen, on může mít jako, on se pohybuje, to je jeho příčina, jo, to, co mám, mezi dvěma krajními protipóly. První, ten protipól je taky únikový, jo, to znamená, vlastně chci z něčeho uniknout, tak jako odlítnu, a může, zejména u žen, dost často se týkat toho, co jim dělá animus, ten jejich mužský jako nevědomý partner nebo nevědomý muž, který žije v té ženě, on je často unáší na jakési cesty fantazijní.
Já jsem tohleto vždycky pozoroval právě ve škole, když jsem, měl většinou ve třídě, když tam bylo 30 studentů, tak z toho bylo 25 až 28 žen. To byla sociální škola. Jo, tam se vlastně dva chlapi takový, vždycky jsem si říkal, kde ty se tady vzal. Jo. A byl jsem vděčný, že tam je. Jo, ale... A vlastně často jsem pozoroval, že jestliže se tam řeší něco, což bohužel při té psychologii vždycky dřív nebo později se stane, co je pro tu ženu namáhavý intelektuálně, proto já jsem se pak naučil raději to vyprávět skrz ty příběhy. Jo? Protože najednou, protože přesně, když tam byla jenom ta teorie, tak prostě najednou ty ženy tak jedna po druhý jako, sice tam byly, prostě vlastně tam jako nebyly. Jo? Takže ten sen může ukazovat tímto směrem. Případně někde mezi tím je obrovská škála mezi stupňů a na tom druhým, na té druhé úrovni to může být, řekněme, zpráva o opravdovém osvobození. To znamená o tom, že skutečně nějaký ulpění je překonaný. Ale to jako... Rozumíte, jo? Jakoby, nikdy to není ani jenom tohle, ani jenom tohle. Vždycky je to něco jako mezi tím. Ale určitě bych, kdyby se mi, já jsem to měl vždycky tak, a vedu k tomu i klienty, když máte sny, které se vám opakujou, je vždycky dobrý přikládat jim větší význam. Protože jestliže vám nevědomí něco sděluje, i kdyby to byla jenom kompenzace, jo, to znamená lidi, který mají třeba velmi obtížnou situaci, řekněme až jako tragickou, tak najednou ve snu jsou v ráji. A můžou si klást otázku, jako, co já žiju takovou prostě hrůzu. Exekutor prostě buší na vrata. A já jsem v ráji. Jo. Jasně, že jo, protože prostě, jak to má ten, ta duše vykompenzovat. Jo. Ale někdy se kompenzuje ještě tvrdším způsobem. Nevím, já vůbec nevím, proč to je duše, kdo to tam rozhoduje, že je to tak nebo ona. Někdy je to tak, že to není jako druhá strana toho, jako vyvažující, ale naopak to, co má být kompenzováno, se v tom snu ještě zhorší. Takže ten člověk jako neprožívá to, že mu buší na dveře exekutor, ale je prostě připoutaný v okovech ke skále. Jo, je to jako ještě vlastně horší. Ale chci říct, že proto bych se těma snama, který se opakují, fakt zabýval. Vždycky trochu víc než těmi, který třeba, řekněme, řeší ty denní rezidua. Protože je to, jestliže je to stejně jako v tom manželství, když ta manželka vám něco říká už po pátý, tak můžete si být skoro jistý, že to jako myslí trochu vážněji, než to, co jen tak lehce jako nahodí nějakým žertem. A u těch snů je to stejný. Jo, jestliže něco opakujou, jestliže něco zdůrazňujou, tak ta duše ví, proč to zdůrazňuje. Je to nějaký message, který má být pochopený, má být vlastně, jak říkám, integrovaný. A většinou, když se něco děje nevědomě, tak ono to může sedít furt dokola. Zatímco pokud si to uvědomím, tak je to jako, že to vylovím vlastně, uvidím to, můžu se na to podívat, můžu o tom uvažovat a můžu se ptát, jakým způsobem to buď zařadit do svého života, anebo to prostě opustit, jo? To je jedno. Protože třeba některé sny se opravdu zdají pravidelně, i když jsem vlastně v té době třeba vůbec nežila, a já už se třeba probudím, protože vím, jak to dopadne. To je zajímavé. Tak já jsem to vůbec nezažila, proč se mi to zdá? No. Skvělá otázka. Já přesně vím, že ten tank za chvilku pojede, bude nade mnou a já se prostě probudím, že nechci, aby nade mnou byl. Fakt pokaždý. Máme jezdní tanky? Jo, já jsem to nikdy nezažila. Byla jsem v zákopu prostě a teď najednou, že už ten tank a já, on zase pohodl nade mnou, kdo nejde a já už se musím zbudit. To je prostě. To jste první žena, nad kterou jezdí tanky. Ona ta karma, jo. Ona má jednu strašně zajímavou vlastnost. Že skutečně s nějakou zvláštní nevyhnutelností směřuje k témuž. To, co už člověk zažil, znovu. Jo. Já si taky občas říkám, jestli teda znovu tu Atlantidu potopíme, nebo ne. Neboť není jenom individuální karma, ale i karma společná.
A jestliže jsme jednou už potopili Atlantidu, a je to jako vzpomínka karmická, která nás vlastně jako... Přesně, říkáme si, narodíme se na tuhle planetu a už to nepotopíme. A pak ne, lup prostě. A zase ji potápíme. Jo? Je to taková, je to otázka. No. Jo, protože tenhle ten sen by vám x odborníků vysvětlilo x způsobem. Jo. Někdo by přesně řekl, to máte z minulého života. Jo. Já bych se spíš ptal, jako, co ve mně je tím tankem? Takhle bych se ptal já. A teprve ve chvíli, protože když vykládáte si sny, když se snažíte pracovat se sama, tak je skoro nejužitečnější nejprve se obrátit na takzvaný subjektový výklad. To znamená, nejprve si představím, že všechny jednající figury, že všechny jednající aktéři, že to je jako obraz mojí duše. Takhle to chodí v mojí duši. A teprve ve chvíli, kdy mohu s jistotou vyloučit, že to tak není, pak teprve bych se ptal objektově. Jo, takže, a víte proč právě? Přesně z toho důvodu, proč jsem to tady tak jako úpěnlivě a důvklivě vysvětloval. Protože tím posiluju osudovou sílu a ne tu karmickou. Jo, když bych teprve v momentě, kdy v sobě nenajdu ten tank, který mě válcuje, možná nakonec si můžu říct, ne, ten tank to asi nejsem já. Ale to je, jak vnímám třeba život, jak vnímám třeba systém, jak vnímám prostě to, jak to tady běhá. Jo. Tak to už potom může pro mě být užitečnější a pak bych si mohl říct, ale proč to vnímám takhle? Jo, proč pro mě jako ten systém je vlastně takhle ohrožující? A můžu se už ptát. Jo, můžu mít otázky, které směřují k přítomnosti. Jo, když mi někdo řekne, to víte, no, za té první světové války to musela být hrozná smrt v tom zákopu. Takhle se chytneme za ruce a řekneme si, fakt šílený. Jo. Pojďte, srdíčka, prosvítíme to. Je to pryč. No. Děkuju, hrozně děkuju. A v noci zas tank se mám. Dva. A jenom jsou kamhle. Takže to je ten důvod. Jo. Jako primárně se snažím vždycky podporovat za prvý ten subjektový výklad, to znamená, jak se to týká mě, kde se to, co se děje ve mně, co jsou to za pohyby ve mně. A teprve ve chvíli, kdy můžu opravdu vyloučit subjektový výklad, tak můžu připustit, že se to týká třeba toho druhého člověka. Jo? Mně se někdy dějou, a říkají mi to i lidi, to jsou takzvané jako telepatické sny, které jsou jakoby s nějakým vztahem spojený, že najednou s někým mluvíte ve snu a ono vám třeba něco sděluje. A je to zajímavé. A teď si řeknete, to by mě nikdy nenapadlo, tohleto. A pak s tím člověkem mluvíte po druhý, už bděle, a najednou slyšíte třeba líp, co on vám říká. Najednou víte dopředu třeba, co vám říká, ne? Ne, nemusíte vědět dopředu, co vám říká, ale můžete mít lépe rozkryto jeho psychologický pozadí. Jo, můžete líp rozumět tomu, proč vlastně takhle jedná, nebo proč tohle to říká. No nemusí vůbec jako se týkat té věty. V té větě ve snech, když si lidi takhle něco vyměňujou, tak se to obvykle týká úrovně hlubokého porozumění. Takže někdo vám třeba může ve snu říct, já skutečně bolestně prožívám to, že jsem nikdy nepotkal svého otce. A teď si řeknete, proč mi to říká tenhle člověk v tom snu? Proč? A pak s ním mluvíte, a třeba vás celou dobu byl nějaký, jako, nějak vás iritoval, jo? Něčím vás furt jako dráždil. A najednou si řeknete, no jo, teď vlastně, já si to nedovedu představit, co to je. Nikdy nepoznat svýho otce. A už se na něj podíváte jinak, a už si mluvíte jinak, jo? A uvolní se širší pole. Takhle jsem to myslel. A to by už byl ten objektový výklad. Jo? Tam už bychom mohli připustit, že skutečně tento člověk, my, nebo jeho duše, mi sděluje nějakou zprávu, která je pro mě a pro náš vztah třeba důležitá. Jo, jestli je to trochu srozumitelné. Tam někdo vzezadu chtěl, ano. Jste mluvil, že karma jsou teda vyjeté nějaké koleje, které si vracíme pořád zpátky a osud s náma přichází do toho současného života a vymezuje to, co nás v tom současném životě čeká.
Jak je určený, že zrovna ten můj osud mi v tomto životě třeba říká, že mi určitý věci mají dojít, ale nebo mi v tomhletom životě třeba ještě nedojdou a vůbec se k ním nemám třeba dostat, nemám je pochopit, nebyla bych to třeba s váma. A já potkávám spoustu lidí, kteří nedojdou do toho pochopení a tak dále a nevím, proč já jo a proč oni ne. Jestli je to pochopení ta otázka. Rozumím, snad tomu rozumím, kdybych vám odpovídal na něco jiného, tak mě zavěšili. Ono je to tak, nebo představme si, že je to tak, že přicházím, teda řekněme, ono ten osud neznamená to, co se stane. No, ty věci, které se dějou, se potom dějou možná právě proto, aby mě vrátili, jak jsem řekl, na tu osu. Ale ta osa je podstatná a ona není lineární. No, já jsem tady řekl na začátku ten příklad, který byl velmi zjednodušující. Narodím se, abych se naučil, co já vím, hrát třeba na piano, jo, a dělat lidem tím radost. Přesto se může stát, a děje se to, že toto, já bych toto označil jako první stupeň toho osudu. A vzhledem k tomu, že nelze vyloučit, a dokonce možná to je jeden z hlavních důvodů, proč se opravdu rodíme, aby nám se jako rozbřesklo, aby jsme třeba opravdu se osvobodili. Byť těch lidí na té planetě zatím by se dali počítat možná na prstech, jo, o kterých se navíc ještě to jenom říká, že já jsem zatím žádnýho takového nepotkal. Ale četl jsem o Ježíšovi a o Budhovi, jo, jako Sokrata jsem si taky přečet a Platon a tyhle ty, jo, jako, takže si představme, že první stupeň je naučím se hrát na piano a dělat lidem radost. Nejzazší stupeň je probudím se, dosáhnu osvícení a osvobodím se. Jo, naučím se vlastně žít skutečně v Bohu. Někde mezi tím je ještě mnoho dalších mezistupňů. A vždycky je to tak, že dokud nezvládnu ten první, ten úvodní, ten řekněme naučit se číst a psát, tak vlastně nemůžu jít na ty další. Ale ve chvíli, kdy ten první, a taky někdo třeba ani ten první nikdy, jo, že ta karma mu v tom jakoby zabrání. Ale představme si, že ten první úvodní stupeň jsem zvládl. Hraju na piano a lidi z toho mají radost. Já z toho mám radost. Výborně. Člověk by si mohl říct, a tím to končí. No ale mě je 35. Třeba. Nebo 25. Tím by měl končit život? Ne. Osud má další úrovně, který v tuto chvíli se teprve aktivují. A proto se začne rozvíjet. Jo? A jak říkám, přes ty jednotlivý mezistupně a hlubší a hlubší a podstatnější úrovně vlastně se může dostat až k tomu teda pomyslnému cíli. Jo? Tomu plnému probuzení a plnému osvobození. A já bych třeba uvedl jeden příklad, který jsem právě uváděl na té přednášce, která nebyla zaznamenaná. Myslím, že známe skoro všichni, nevím, jak ta mladší generace, ale toho Jiřího Schellingera, nevím, jestli si ještě pamatujete. A pro mě to je takový zajímavý příklad, jo, protože já jsem dokonce někde slyšel jakýsi výklad pana Turnovského, který je astrolog a který se tam touto otázkou právě zabýval. A on říkal, že samozřejmě ten úvodní stupeň realizace osudu v tomto případě bylo to, že začne se věnovat té hudbě, začne být zpěvákem a nějakým způsobem uplatní toto, co v něm je. Ale zrovna v jeho případě, tam se to dá krásně ukázat, ten Turnovský to tam přímo říkal a říkal, že to na tom horoskopu vyloženě bylo vidět, že on vlastně to realizoval tak důkladně, tak bytostně a tak poctivě, jo, poněvadž jako jsou taky zpěváci, kteří se pak spokojí s nějakým předváděním. Jo, a na tom to taky víceméně může skončit, jo, protože prostě proč by se měli vyvíjet jako lidi dál? Jo, prostě nepotřebujou to. Ale tohle to nebyl ten případ. Tohle byl případ, kdy ten osud opravdu se začal projevovat hlouběji. A ten Turnovský tam přímo použil výraz, že on se vlastně prolamoval do úrovně jakýhosi prorocký bytosti. Jo. Kdybychom řekli, to už není zpěvák. Jo, to je mesiáš je nesmyslný slovo, ale spíš bych řekl prorok nebo nějaký nositel poselství. Jo, to není prostě někdo, kdo vám jako zkrátí 5 minut u televize.
Je to někdo, kdo se dotkne vašeho srdce. Ale to znamená, že on toto musí v sobě probudit. To znamená, že tato síla se mu začne manifestovat nějakým způsobem. 100% on začne proti ní vyvíjet nějaký odpor, protože většinou, když se tyhle síly v člověku objeví, tak první přirozená reakce je odpor a nějaký únik, snaha jako se z toho nějak vymanit, jo? Protože si vždycky připadáme, že na to nejsme připravení. Životní zkoušky se nikdy nedostavují v situaci, kde očekáváme a kdy jsme na ně připravení. Přijdou vždycky, když je neočekáváme, nejsme na ně připraveni a přijdou ve formě, která nás zaskočí samozřejmě. Jinak by ta lekce neměla vůbec žádný smysl. A v tomhle případě bylo mimořádně zajímavý, ten Turnovský to tam vysvětoval a říkal jsem si, to je pro mě, že mě to vždycky bylo divný, já nevím, jestli si to ještě vybavíte, on zemřel nesmírně zvláštním způsobem, že se někde v Bratislavě prostě po koncertě zmastili tam s nějakýma Bratislavanoma a z mostu, který tam je nad Dunajem, prostě vsadil se s jedním chlapíkem domácím tam, že skočí do toho Dunaje, jo? Takové jako chlapský jako štengrování. A opravdu jako oba skočili, ten druhý v klidu vyplaval a Schellinger prostě nevyplaval, utopil se. A on tam právě ten Turnovský vysvětluje, že se to stalo proto, protože on se vlastně jako, on nebyl schopný v sobě mobilizovat tu sílu, která by mu umožnila integrovat to, co tam ale měl. Když se rodil, tak to tam bylo napsané. Bylo tam napsané, jestliže se ti podaří toto, zdoláš tuto etapu, tuto etáž, tak se ti otevře tato etáž. A nezbyde ti, než vlastně se stát nějakým jako nositelem proroctví nebo poselství, jo? Hlubinného významu. Tudíž ty sám to budeš muset integrovat. A v době, ve který on umřel, mně se tam líbí ještě jedna věc, protože to, ten osud taky vždycky pracuje. A říkal to Čapek, mně se to hrozně líbí, ta jeho věta. On říká, vždycky, když génius se chopí aktivity, ďábel je velmi blízko. Obvykle hned vedle. Právě proto, že to takhle je. Jinak by to nedávalo smysl. Jo? A na tom teda můžete vidět, snad odpovídám na to, na co jste se ptala, že to, jak říkám, není lineární. A můžu vám říct, že jsem přesvědčený, že i ve chvíli, kdyby toto on aktivoval a integroval a začal by to žít, a vždycky je to tak, že zpočátku si člověk myslí, že to není možný, pak si říká, to je vole, to, co si budou myslet, jo, a tak dále, projde těma jednotlivýma etapama, tak se může vžít i do téhletý role, protože mnoho jiných lidí to takhle zrealizovalo, a pak by se zcela jistě otevřela další úroveň. Jo? Protože, jak říkám, jo, dokud člověk jak se má na čem pracovat, tak na tom bude pracovat a bude ho ten osud k tomu pořád vést. Jo? Je to trochu srozumitelné. No, takže, jak říkám, není to tak, jako, jak si to člověk snadno jako linkuje, tak jako hodně, často naivně. Ano? Může se třeba stát, že má člověk pocit, jako že nějaká ta úroveň, jako jo, jsem tady, teď už se to skončilo a pořád ta další jako není, že člověk stojí. Jednak se to může stát. A jednak myslím, že o tom, jestli ta úroveň je realizovaná nebo ne, ani tak nerozhoduje to, co si člověk myslí. Jako spíš to, co se mu reálně děje. Je to podobný, jako když mi někdo řekne, já už jsem na svoji ženu velice laskavý, tak já se ještě radši zeptám té ženy. Tak to vidím. A myslím si, že takhle je to vlastně i v tom našem životě. Jo, že my můžeme být přesvědčení o tom, že něco už jsme udělali a zrealizovali, ale to, jestli se to opravdu stalo, to právě poznáme podle té synchronicity. Jo, to znamená, že se ta věc otevře, ale jinak to může být přesně, jak i říkáte, jo, že člověk dosáhne určitýho stupně a nechaj ho jako vyfrknout chvíli, protože ono, když se to potom sbírá na tu další etapu, tak nikdy před to není člověk postavený ve chvíli, kdyby to fakt nezvládl. To si jenom my myslíme, že to nemůžeme zvládnout. Ale jestliže jsme před to postavený, tak samozřejmě už připravený jsme. Takže jako v klidu to tak může být. Jo, že mezi etapa, mezi plyn prostě.
Někdy klidně i dlouhý. A nebo je to jinde, než to člověk čeká. To je vlastně jako s tím Ježíšem, že? Já mám na něm nejradši, že všichni čekali, ale v těch knihách to bylo napsané, jak to bude. A ještě tam bylo napsané, přijde a probere nás. Jo? Ale on je nemohl přece probrat tím, že splní ty očekávání. Jenom tím právě, že to udělal úplně jinak. Úplně jinak. A všichni řekli, tak to ne. Tak takhle ne. A teprve potom si říkali, ty jako sakryš. Jo, jako... Takhle myslím si, že to je právě i s tím osudem. Myslím si, že není možný ho vyjádřit, jako ani, jak jsem tady řekl, ani lineárně, ani racionálně. Spíš je to... Já bych řekl, že možná, kdyby člověk se na ně chtěl víc sahnout, že by to byla nějaká touha, která v člověku je, jo? Něco takového, jako nějaký ideál, takový směr vlastně. Nějakým takovým, jako... Obvykle to bývají věci, které si ani moc nepřipouštíme. Tak to asi máme. Nebo ještě má někdo něco k tomu, nebo od toho? Já se ještě zeptám. Co teda věříte? V Ježíše, v Budhu, nebo v co? Boha? Máte něco vyhraněné? Já vlastně se přiznám, že pro mě věřit je málo. To jako... mě to neuspokojuje. Já jsem takový ten člověk, který když prostě... mám teda otázku, tak jdu k tomu zdroji. Jdu k tomu zdroji. A měl jsem v životě v období, je o tom román o Ignorovi, měl jsem v životě v období, kdy jsem jakoby, jako kdybych pustil do toho prostoru velmi bohorovnou výzvu, ve smyslu, jestli teda tady to je stvořený a jestli tu je ta stvořitelská síla, tak já chci, aby se manifestovala. Asi tak 2-3 roky jsem takhle pokřikoval do toho prostoru. Pak se síla začala manifestovat. Samozřejmě, že mě začalo být jasný, že se manifestovala vždycky. A že jsem to jenom vlastně neviděl. A pak jsem říkal, už to už dobrý, jako jo. Děkuju. Je mi to jasný. Jsem přesvědčen. A to trvalo asi tak ještě další 3 roky, než ty nejhorší projevy aspoň trochu pominuli. Že jsem se mohl právě se znovu jako trochu vrátit do jako takového světa, který se mi zdá, že pro lidský život je trochu přijatelnější. Protože ve chvíli, kdy stojíte na zastávce, je mlha, a vy si říkáte, jasně, že je mlha, ale je letní den, ta mlha je jenom teď, je čistý nebe a to slunce tam někde je. Za tou mlhou. A teď jsem se jako vnitřně jenom soustředoval na to slunce. A najednou ta mlha prostě, jenom jsem si říkal, tamhle někde bude, tam je to takový trošku světelnější. A najednou prostě se jasně vykroužil to slunce, bílý za tou mlhou. A najednou skrz tu mlhu prostě projel paprsek. A ten normálně rozevřel tu mlhu. A tady stáli lidi, kteří byli v mlze, a takhle jsem stál já a na mě svítil paprsek. A já bych ty lidi stejně chtěl jednou potkat a zeptat se jich, jestli to byla moje vize, což mi stejně stačí. A nebo jestli fakt to takhle bylo. A teda dneska už je mi to prakticky jako jedno. Jo. A to vám říkám jenom, takhle vypadalo 24 hodin několik let. A já nepotřebuju věřit. Celkem za to, musím to říct tak, příšerně, jak to říkal i ten Jung, a myslím, že hodně lidí proto skřípalo zubama, když řekl, já nevěřím, já vím. Je to hrozný, že jo? Ne, takový tak bohorovný. Ne, ale... ne, protože někdo věří třeba ve vesmír, někdo věří v to, někdo v to, tak každý v něco. Tak já si jenom ptám, jestli v něco věříte a jako třeba konkrétně třeba zrovna v co. Ne, nevěřím. Já v tomto případě bych se připojil k tomu, co řekl Einstein. Buď je pro vás zázrak všecko, anebo nic. A jestliže není pro vás zázrak nic, pak samozřejmě zkusný krok víry může trochu otvírat jako nějaký prostor, takový ten hypotetický. A vůbec mám velký respekt lidem, kteří to takhle mají. Vůbec bych v životě bych si o tom nemyslel, že to je nějak jako špatně, naopak. Jo?
Zaplať Pán Bůh za to, že vůbec jako dostali nějaký dar dívat se na to takhle. Ale já teda jsem těma etapama prošel a jsem rád, že jsem jako svým způsobem zase zpátky nohama na zemi. A proč bych tomu věřil? Pro mě je zázrak všecko. Úplně všecko. I ten Buddha. Ale nakonec i ten Ježíš. Spíš si myslím, že problém je v buddhismu a v křesťanství. Jako myslím si, že ty týpkové, jako, který to jako rozsvítili, u nich bych problém nehledal a taky často se mi stává, že mluvím s lidmi, kteří mají právě sny. Nedávno mě fakt natchnul jedna paní, ta to takhle přesně řešila v té hlavě, jo, co to křesťanství je. A najednou byla prý v kostele, ve snu. Kde všichni tam takhle klečeli, měli takhle ty hlavy, někdo tam zpívali nějaký ty písně, co předříkávali, já tomu říkám básničky, jakože se takhle říkají ty básničky. A ona si říkala, najednou koukala, a tam byl kříž, ale na něm nebyl ten Ježíš. A ona si říká, kde je ten Ježíš? Jako? A kouká dozadu a tam stál Ježíš takhle, sledoval. A ona říkala, nebude těm lidem vadit, že nejseš na tom kříži? A on říkal, toho oni si stejně nevšimnou. To je asi, jo? To bych řekl, že je ten rozdíl. Proto mám rád Jungovu větu. Jung taky někde říká, jsem velmi šťastný, že jsem Jung a ne Jungian. To je potom, tam začínají problémy. Tak má ještě někdo něco? Ano? Jo. To je krása, že jo? Zrovna si myslím, že tenhle ten Richard Bach, já si vždycky představuju ho, že to je ten přesně, jo. Že já mám často pocit, když se takhle bavíme o těch karmických a o těch osudových věcech, jo. Že velmi často ty bytosti, které tam někde v těch tibetských klášterech, se hodně blízko přiblížejí, teda řekněme, té skutečnosti, jo, tomu probuzení, že možná, jak mají ty cvičení, že sušejí ty prostěradla, aby si prozkoušeli, jak umějí dobře pracovat s tou energií, že pak je ještě taková závěrečná, takový, jak musíte k těm státnicím, a že to je jako narodit se do Evropy. Tak hele, jestli fakt seš na tom tak dobře, jak to vypadá, narodíš se do Evropy. Možná radši ještě do Ameriky. Víš, tam je to ještě ostřejší. Pro mě Bach je tenhle ten týpek, jo, který vlastně jakoby má to v sobě velmi hluboko, úžasně, a ještě je schopen to vlastně předávat. Tak přátelé, na mě to působí, takže teď už můžete jenom si vybírat knihy, hledat příklady. Tak jo, mějte se moc krásně a přeju vám všem, abyste nacházeli sílu překonávat tu karmu a naplňovat osud.